Milé kolegyně, vážení kolegové, vážení hosté, dovolte mi, abych zahájil v pořadí 23. zasedání zastupitelstva města Bohumína. Všechny vás srdečně vítám. Dříve než přistoupíme k projednání bodů zastupitelstva, včetně procedurálních záležitostí, rád bych vás seznámil, že rezignaci na člena zastupitelstva podal zastupitel pan Jiří Kuldánek, místa náhradníka se vzdal pan Karel Noška a proto členem zastupitelstva se stal a rada města jej jim prohlásila pan Jan Štěrtňa, který teď složí slib. Prosím, abyste povstali. Slib člena zastupitelstva města Bohumíně. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní můžeme přistoupit k procedurálním záležitostem, ve kterých nový člen zastupitelstva po složení slibu již může řádně hlasovat. Konstatuji, že z dnešního jednání zastupitelstva se omluvili zatím 4 členové zastupitelstva, paní Kalichová, paní Plačková, paní Babišová a pan Galuška. Zastupitelstvo města je usnášení schopno. Poprosím o 2 dobrovolníky jako ověřovatele zápisu. Hlásí se pan Kalous. A teď nevím, která z dám byla rychlejší. Takže paní Walterová, budu si pro příště pamatovat další zájemce. Takže za ověřovateli zápisu určuji pana Kalouse a paní Walterovou. Návrhová komise. V době covidu se nám to tady tak různě střídalo, takže v tom ten řád jsme trošku ztratili. Snad už to teď bude lepší. Já bych dnes poprosil, aby té funkce se ujali pan Banet, pan Knot a pan Kuder. Jmenovalým jsem to sdělil a souhlasí. A nyní se zeptám vás všech ostatních, jestli vyjádříme hlasováním pro tuto komisi podporu. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že návrhová komise byla schválena. Zapisovatelkou bude paní Pavlína Ucháčová. K pořadu jednání bych rád jen doplnil, že k materiálu číslo 5/23 dotace z rozpočtu města neziskových zájmovým a církevním organizacím v roce 2022 přednese odbor školství drobný pozměňující návrh. Potom k návrhu změny číslo 4 územního plánu, dnes těch změn tam máme hodně, tak jsme obdrželi dopis občanů z Pudlova, který jsem vám mailem rozeslal a i tam dojde k drobné úpravě. A to by bylo k programu vše. Táží se, zda k němu máte nějaké připomínky. Není tomu tak, budeme tedy o návrhu programu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že návrh programu byl schválen. Tím máme za sebou všechny procedurální záležitosti a můžeme přistoupit k bodu číslo 1, to je závěrečný účet města Bohumína za rok 2021, účetní závěrka města Bohumína za rok 2021. Poprosím vedoucí finančního odboru. Pane starosto, dámy a pánové, dobrý den. Předkládám vám k schválení a projednání závěrečný účet města Bohumín za rok 2021. Město hospodařilo s rozpočtem ve výši 1 miliarda 155 milionů korun.
Příjmy daného roku, to je příjmy bez úvěru a zůstatku na účtech, byly ve výši 867 milionů, což je plnění na 101%. Výdaje byly ve výši 954 miliony, což je plnění na 82,6%. Na účtech města zůstalo 214 milionů korun, v této částce byly vázané přebytky 78 milionů, již jsme spočítali s zapojením 88 milionů. Volných prostředků tak zůstalo 47 milionů a ty byly využity v rozpočtu letošního roku. Rozpočtové určení daní bylo naplněno na 103,6%, počítali jsme s částkou 290 milionů a obdrželi 304 milionů korun. Je to o 28,6 milionů více než v roce 2020 a o 7 milionů více než v roce 2019. Na tomto obrázku pak vidíte vývoj jednotlivých druhů daní. Předložený materiál podrobně rozebírá příjmy a výdaje, a to jednak jak z hlediska druhového, tak z hlediska odvětví, do kterých byly prostředky vloženy. Zadluženost města oproti roku 2020 stoupla, byl dočerpán úvěr na terminál pontony stavební úpravy Slezska 19 a 348 a zahájeno čerpání úvěru na rekonstrukci Červené kolonie. Zároveň ale stoupla hodnota majetku, a to o 145 milionů korun. Do majetku byl zaveden například dopravní terminál, chodník Rychvaldská, investice do Slezska 19 348 a do dalších bytových domů. Hospodaření obchodních společností bude předmětem červnového jednání zastupitelstva města, ale obchodní společnosti stejně jako příspěvkové organizace vykázaly kladný hospodářský výsledek. Materiál byl projednán ve finančním výboru a byl doporučen ke schválení. A na posledním obrázku pak máte srovnání s okolními městy, což je taky součást vašeho materiálu. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo. My jsme byli předběžně seznámeni s výsledky hospodaření již na předchozím jednání zastupitelstva města. Otevírám proto rozpravu. Uzavírám rozpravu a o návrhu usnesení, tak jak je předložen, nechám hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Děkuji. Jeden. Nyní máme materiál 2/23, návrh na úpravu rozpočtu města pro rok 2022. Ano, předložený návrh na úpravu rozpočtu počítá s navýšením o 62 milionů korun. Celkový rozpočet tak stoupne na částku 1 miliarda 204 miliony korun. V oblasti příjmu patří k největším nárůstům navýšení rozpočtového určení daní, a to o 10 milionů korun na úroveň skutečnosti loňského roku. Dále je tam vratka nepoužité dotace od Bohumínské městské nemocnice z roku 2020 ve výši 18 milionů korun a navýšení kapitálových příjmů za prodej pozemku v lokalitě Petra Cingra o 21 milionů korun. V oblasti výdajů, běžných výdajů, dochází k navýšení o 13,5 milionů korun u odboru správy domů v rámci hospodaření na jejich účtu a při rozpuštění jejich rezervy. Navyšují se například i výdaje do silnic a chodníků, a to o 7 milionů korun. V oblasti investičních výdajů dochází k největším úpravám u odboru rozvoje a investic, kde se navyšují akce Bohumínské městské nemocnice, a to Energocentrum o 13 milionů, decentralizace kotelny a budova ambulanci zhodně o 3 miliony korun. Kanalizace z Křečoň první etapa se navyšuje o 3,5 milionu korun. Naproti tomu parkoviště u Červené kolonie snižujeme o 7,5 milionu korun, jelikož tato akce proběhne hlavně v následujícím roce. U ostatních akcí u jiných odborů dochází k úpravě například nakupem databazového serveru Oracle u odboru organizačního, což představuje nárůst o 2,3 milionu korun. A u stejného odboru najdeme naopak úsporu 3 miliony korun na přístavbu hasičské zbrojnice ve Starém Bohumíně, která nebude realizována v letošním roce. U odboru finančního pak uvádíme vklad do základního jmění Bohumínské městské nemocnice ve výši 10 milionů korun. Po těchto úpravách se rezerva správy domu rozpouští do výdajů a rezerva města navyšuje o 17,6 milionů na 28 milionů korun. I tento materiál byl projednán ve finančním výboru a doporučen ke schválení. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo. Dovolím si jen pár doplnění. Ono to tam už zaznělo, ale myslím si, že to zaslouží větší pozornost. Bohumínská městská nemocnice v loňském roce, připomínám, že každým rokem jim dáváme na provoz 18 milionů korun, tak skončila kladnou nulou a celých 18 milionů korun nám vrátila do rozpočtu.
a my jsme proto doporučili část těchto finančních prostředků do nemocnice vložit, a to tím, že navrhujeme navýšit základní jmění na investice, zejména na vybavení toho nově postaveného pavilonu, který bude dokončen letos zhruba v pololetí. Pak bych rád upozornil na příjmy z prodeje parcel Petra Cingra, a to jen v té souvislosti, že my tam máme na to částečnou dotaci a máme na to zvýhodněný úvěr, říkám v úvozovkách zvýhodněný úvěr, protože on se stal mezi tím nejhůře úročeným úvěrem, protože tam byla dotace na úroky ve výši poloviny priboru tříměsíčního. V té době, kdy jsme to schvalovali, tak to bylo pod 1% a nyní po zásazích České národní banky je to vyšší. A říkám to proto, že příjmy z prodeje, které budou zaplaceny na účet města do 30.6., tak my musíme o to ten úvěr snížit a vrátit případně i tu část té dotace. Ale to je v pořádku, o to menší bude naše zadlužení, proto jsme to brali. Pak zvyšujeme výdaje na opravy chodníků a silnic o 7,2 milionu korun a držíme tam pořád ten náš podíl ve výši několika milionů korun na ty sportovní investice, kde jsme slíbili, že budeme se spolu účastnit v případě, že oni obdrží ty jednoty dotaci z České sportovní nebo Národní sportovní agentury. Zatím to nevypadá, že by to dostali, ale my jsme jim to slíbili a ten závazek tam tedy držíme, a to by byly prostředky, které by pak byly využity na jiné akce. No a jak jste si všimli, aktualizujeme výdaje na jednotlivé investiční akce, ne všechna výběrová řízení ještě proběhla a je třeba si říct, že je enormní nárůst cen stavebních prací, tak jak se o tom všude hovoří, tak se to týká i nás. A to jak na těch akcích, kde teď soutěžíme, tak na těch, které už jsme byli soutěžili v loňském roce a bojujeme s tím stejně jako celý veřejný sektor. To je asi z mé strany na doplnění všechno a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan magistr Mareško. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na naši největší investici, tedy stavební, jak to vypadá, protože když jsem si četl poslední zápis z Rady města, tak tam byly odsouhlašeny už dodatky číslo 5 ke stavbě Červená kolonie, jak vlastně etapa 1, tak etapa 2, nebo část 1, část 2. Když jsem se podíval na ta čísla, tak z celkových 106 milionů bez DPH, co měly být jenom čisté stavební práce, tak už jsme na 129 milionech bez DPH, což je nárůst o 23 milionů korun. V procentuálním vyjádření to je nějaký 21% už navýšení. A tak bych se chtěl zeptat, jestli toto už je nějaký hraniční bod, nebo jestli se dostáváme na nějaký limit, co se týče toho financování, protože když jsem se četl ostatní náklady, ať už autorský dozor, projekční práce, demolice, výstavba energopřípojek a tak dále, tak už jsme někde na 151 milionech korun, včetně DPH, což když si podělím 52 byty, tak už se přiblížíme hranici 3 milionů korun na jeden rekonstruovaný byt, což je podle mě už velmi vysoká částka i při těch všech zdraženích. Tak jsem se chtěl zeptat, jednak teda, jestli se máme ještě obávat dalších dodatků číslo 5 a 6 a jestli vůbec na ně máme ještě financování, nebo zda už budeme muset šáhnout do rezerv nebo si ještě dopůjčovat na tyto náklady. A druhý můj dotaz je, v těch smlouvách je taky zakotveno, že k 31. březnu 2022 by mělo dojít prostavěnosti ve výši 50% celkových nákladů. Dneska 11. dubna, tak jsem se chtěl zeptat, jestli už máme teda součet k 31. březnu, jestli opravdu ta prostavěnost už tam je dána, nebo jestli je ta stavební firma v prodlení, nebo jestli už jsou, jestli už ten limit přesáhli. Děkuji. Děkuji. Prosím, další dotazy k tomuto materiálu nejsou. Rozpravu tedy končím a pokusíme se zodpovědět. Paní, k té druhé záležitosti, paní vedoucí nám někývem a
takže je to splněno. A k tomu bodu číslo 1, tam není předmětem této rozpočtové úpravy navýšení, protože to jsme už udělali v únoru. A osobně si myslím, že to není poslední dodatek ještě, že život ještě přinese nějaké změny. A já jen připomínám, že my jsme tady požádali nebo uložili kontrolnímu výboru, aby se tou záležitostí zabýval, a kontrolní výbor se pod vaším vedením půl roku nesešel. Takže bych doporučil, aby tak učinil, aby uklidnil pak všechny členy zastupitelstva o tom, že je vše v pořádku. Tak a budeme nyní hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Jeden. Děkuji. Návrh byl schválen. Můžeme přistoupit k materiálu číslo 3. Ano, posledním materiálem finančního odboru jsou dary poskytnuté městu a příspěvkovým organizacím v loňském roce. Ty byly u města v hodnotě 7,8 milionů korun a příspěvkové organizace získaly dary v celkové hodnotě 372 tisíc korun. V materiále potom máte jejich rozpis, jak finanční, tak nepeněžní. Děkuji. Děkuji. Toto je materiál, který klasicky každý rok dostáváme na vědomí. Táží se, zda jsou k němu nějaké připomínky. Není tomu tak a my o tom tedy nebudeme hlasovat, protože jej pouze bereme na vědomí. To je vše od paní vedoucí. Ano, děkuji. A můžeme přistoupit k dalšímu materiálu. A ten s tím souvisí, už jsem o něm hovořil. To je návrh na zvýšení základního kapitálu obchodní společnosti Bohumínské městské nemocnice. Zeptám se pana místostarostu, nebo možná to uvedu tedy sám, protože už jsem to říkal. Městská nemocnice nám vrátila celých 18 milionů korun. My jsme původně v loňském roce, když jsme měli predikovaný tento dobrý kladný hospodářský výsledek, uvažovali, že navýšíme o celou tuto částku, ale po dohodě s vedením nemocnice i vzhledem k napjatosti rozpočtu a nejistoty celkové v našem hospodaření, nevíme, jak se pohnou ceny energií a došlo k navýšení i investic v nemocnici, tak doporučujeme navýšit tedy základní kapitál pouze v tuto chvíli o 10 milionů korun a uvidíme, jak se ta situace bude dále vyvíjet. I tak jsme se zbavili v posledních letech všech ztrát, které nemocnice předtím měla, a teď tedy navýšíme o 10 milionů náš základní kapitál. Otevírám tedy k tomuto bodu rozpravu. Pan doktor Němeček. Jedna. Já jenom drobnou poznámku k tomu, co řekl pan starosta. Jsme samozřejmě za tento velmi výrazný investiční příspěvek velmi rádi, protože to vlastně nad naší běžnou míru investic do přístrojového vybavení, která letos bude zhruba 7-8 milionů korun, tak je to dalších 10 milionů, které budou skutečně primárně použity na zcela nové vybavení toho ambulantního traktu. Aha, takže ne. Takže děkuji. Člověk tady neslyší, jestli se to ozývá nebo ne. Který bude dostaven teď někdy v létě. Tam mezi ty největší investice patří nové vybavení endoskopie, digitalizace rentgenu, nábytek, v podstatě veškeré vybavení toho ambulantního traktu, tak ať do nové budovy vlastně nedáváme staré vybavení. To je jedna poznámka. Druhá poznámka, myslím si, že i ten samotný krok a to navýšení toho základního jmění je zcela adekvátní, protože my dlouhé roky vlastně máme základní jmění 15,7 milionů korun. Když si vezmeme jenom, že vlastní majetek nemocnice je dneska přes 80 milionů korun, že roční obrat je více než 300 milionů korun, tak si myslím ten krok k tomu, aby ten vlastní kapitál odpovídal trošičku tomu majetku té nemocnice, je zcela v pořádku. A já velmi tady za to děkuji, nejenom tedy za tento krok, ale i to, co se neobjevuje vlastně v našich majetkových výkazech, to jsou ty budovy, které zůstávají v majetku města. Myslím si, že tak obrovská míra investic, která teď do nemocnice je, a myslím si, že je to vidět, ať je to ten nový ambulantní trakt, nebo ať je to energo zařízení. Myslím si, že všechny ty trošičku dluhy, které tam historicky jsou, se teď velmi rychle dávají do pořádku a já za to chci poděkovat. Děkuji. Pan magistr Mariška. Bych ještě na slova pana ředitele navázal, ještě bych se doptal, pokud to teda chápu správně, tak těch 10 milionů by mělo být teďka primárně vlastně na movité věci do toho nového ambulantního traktu.
A chtěl jsem se zeptat, protože vím, že město by se mělo, nebo nemocnice v prostorách města by měla v příštím roce zprovoznit nebo nastartovat zubní ordinace, tak jestli je už nějaký předpoklad, kolik tam by asi bylo třeba investic. A jestli se bude opakovat stejný tento scénář, kdy budeme zase navyšovat základní kapitál, abychom vybavili movitým zařízením tři zubařské ordinace, protože to určitě nebudou pouze statisícové částky, ale milionové. Nebo jestli si nemocnice už za ten rok na to vydělá. Děkuju. Tak. Co se týče těch stavebních investic, tady skutečně to číslo nevysypu z rukávu, protože to probíhá v nějakým způsobem v režii města, vím, že se to připravuje, chystá. Co se týče toho vybavení potom těchto ordinací, myslím si, že je to zcela jaksi možné, abychom to sami realizovali. Protože tak, jak jsem řekl, ze svých vlastních zdrojů už v letošním roce dáváme 8 milionů korun. Toto je příspěvek navíc, který souvisí s tím, že tu vlastně provozní dotaci jsme neprojedli, ale dáváme ji zpátky městu a můžeme ji investovat do majetku, čili v letošním roce nemocnice tady s tím investuje 18 milionů korun ze svého 8 milionů korun. Určitě budeme schopni tyto investice v téhle výši příští rok, předpokládám, že je o něco vyšší, zrealizovat. Já možná dodám, že v minulém týdnu proběhlo jednání s architektem, který zpracovával studii přestavby těch bývalých, nebo ta pořad ještě ordinací ABVTu, který se má stěhovat do vlastního a my pak budeme rekonstruovat tu budovu. Proběhlo to i za přítomnosti těch zubařek. Dnes zubařek jinde, ale do budoucna pevně věřím zubařek u nás a to je asi dobrá zpráva pro bohumínské občany, kteří na zubaře dlouhodobě čekají. Tak všechno věřím klapne, budou tam velké investice do stavebních prací, ty bude určitě zajišťovat město a ten nástup by měl být tuším v srpnu roku 2023. Tak. Stačí takováto odpověď? Určitě to zvládneme, je to priorita pro nás samozřejmě. Bude za městem a právě jsem se chtěl zeptat, zdali bude i na ty investice, buď to přímo z toho hospodaření města, nebo na ty investice domovitého majetku, nebo jestli se bude opakovat jako tento model. Děkuju panu řediteli za vysvětlení. Věřím, že ať to bude kterákoliv varianta, tady najde shodu. Tak nikdo další se nehlásí, budeme tedy o materiálu tak, jak je předložen, hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Návrh byl schválen hlasy všech přítomných zastupitelů. Děkuji vám tímto za podporu naší nemocnice. A jsme u materiálu číslo 5. Dotace z rozpočtu města neziskovým, zájmovým a církevním organizacím v roce 2022, kde jsem avizoval, že tam dojde k drobné úpravě v tabulce. To už nechám na paní vedoucí. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, pane starosto. Dovolte mi, abych předložila tradiční dubnový materiál odboru školství. Jedná se o dotace na činnost sportovních a zájmových spolků. Nejprve sport. Rozpočet za rok 2022 máme v návrhu přes téměř 3,4 miliony korun právě na činnost. To máte v té tabulce, která je přílohou číslo 1. Vašeho materiálu. Dále už byly rozděleny akce malé, to jsou akce s podporou do 10 tisíc, akce velké, to znamená na 10 tisíc. Máme tam vyčleněny dary, to jsou zejména pro spolky, která mají výročí. A prozatím máme zůstatek na akce v druhém pololetí, kterých bude, předpokládáme, méně než těch akcí na první pololetí, zhruba 421 tisíc korun. U výkonnostních sportovců dětí a mládež byla letos navržena částka 3 500 korun, je povýšena o 500 proti loňskému roku. Dospělí částka tradiční 1 200 korun a rekreační sportovci stejná loňská částka, děti a mládež 500 a dospělí 150 korun.
Jak pan starosta avizoval, máme oproti materiálu, který máte před sebou, máme změnu, a to u dotací na činnost hokejového spolku Bospor. Zde jsme zpracovávali žádosti o dotaci na činnost a byla předložena 4 přihlášky 4 družstev dětí. Bohužel, musím říct, nejenom v Bohumíně, ale a nejenom v hokeji, ale i v jiných spolcích. Opravdu ta pandemie zatočila s tím, že ne všechny děti se zapojily tak, jak bylo plánováno, a proto v té sezóně, která dle programu je započítávána a podle ní se posuzuje výkonnost, tak spolek HC Bospor má ve skutečnosti 2 družstva dětí, které hrají. Proto upravujeme částku na 174 400 korun, ale máme pozitivní informaci, že na další sezónu, to znamená 22-23, která potom se projeví v dotaci na činnost v roce 23, se už připravují družstva, budou mít i letní přípravu a věříme, že v příštím materiálu budeme mít těch sportovců, těch hokejistů, tak jak je podle plánu, prostě 4 družstva. Takže to je ta částka, která se mění oproti té tabulce, kterou máte před sebou. Takže to je sportovci a jejich činnost podpořena v roce 22. A dále zájmové spolky. Zde na činnost navrhujeme přes 500 000 korun rozdělit mezi spolky. Zase tam máte takovou rekapitulaci. Už byly schválené dotace na malé akce, na velké akce, na dary a zůstatek na druhé pololetí máme 189 950 korun. Výše částky na jednoho člena, zde rozlišujeme soutěžící a ostatní členy, takže soutěžící mládež podporujeme částkou 2550 korun, ostatní mládež 450 korun, dospělí členové soutěžící 1050 korun a ostatní 150 korun. Takže to byly příspěvky na činnost. A dále máte ve svém materiálu i jednu individuální dotaci pro římskokatolickou farnost Starý Bohumín. Ta dotace má přívlastek individuální, a to proto, že dle našeho programu také podporujeme opravy a investice, ale máme tam stanovený limit, máme tam částku, že maximálně 200 000 korun. A protože římskokatolická farnost nás požádala na obnovu fasády věže kostela ve Starém Bohumíně částkou 400 000 korun, tak máte tuto částku a i ve smlouvě navrženou jako individuální dotaci díky této částky mimo schválený program. Ve smlouvě máme uvedeno při této dotaci při vyúčtování až prosinec roku 2023, protože jsme byli informováni římskokatolickou farností, že budou rádi, pokud letos začnou, ale asi ne dříve než během příštího roku dokončí tuto akci, která bude přes 2 miliony korun v rozpočtu, takže budou závislí i na dotacích kraje a ostatních dotací, o které budou žádat během letošního roku. O některých se mají už během jara dozvědět, zda bude podpořena ta akce, nebo ne. A to je všechno. Děkuji za úvodní slovo. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Je to zřejmě jasné, uzavírám ji a budeme o návrhu hlasovat tak, jak předložen. Kdo je pro? Prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen hlasy všech přítomných zastupitelů. Děkuji. A já vám děkuji jak za ty spolky, které to v době covidové neměly vůbec jednoduché, a myslím si, že pořád nemají, tak za Starý Bohumín, protože myslím si, že i pro kraj, který bude schvalovat dotaci pro ně, je důležité, že i město se do toho zapojí. Snáze se pak získávají ty dotace a ten náklad na rekonstrukci věže kostela, který je vstupem z Polska do České republiky, bude určitě vysoký. Teď jsou na řadě sociální dotace, dotace v sociální oblasti v roce 2022. Poprosím pana vedoucího sociálního odboru. Vážené zastupitelstvo, dámy, pánové, předkládám vám materiál s návrhem na poskytnutí dotací v sociální oblasti. Materiál je rozdělen do dvou částí. První část se týká dotací na registrované sociální služby a druhá část je věnována individuálním dotacím, zejména na celoroční činnost spolku. Bylo podáno celkem 17 žádostí o individuální dotace a všechny žádosti posuzovala sociální komise, která měla informace o činnostech žadatelů, o rozpočtech a o dalších skutečnostech. Zastupitelstvu města jsou v tomto materiálu předloženy návrhy na poskytnutí dotací 9 subjektům, a to těm, jejichž požadavek buď převyšoval částku
50 tisíc korun, nebo návrh na poskytnutí dotace převyšuje částku 20 tisíc. Tabulka znázorňuje výše poskytnutých dotací v roce 2021, požadavek na letošní rok a návrh sociální komise na poskytnutí dotace. Co se týká dotací na poskytování sociálních služeb, prosím o další stránku. Tak hodnocení žádosti podléhalo podmínkám vyhlášeného programu, který jste schválili v prosinci loňského roku. Bylo podáno celkem 14 žádostí o dotaci. Jedná se o stejné žadatele, kteří si žádali i v roce loňském i předloňském. A při stanovení návrhu výše dotací bylo postupováno v souladu s vyhlášeným programem a na základě stanovených kritérií byly vypočteny a přiděleny body jednotlivým žadatelům, kdy platilo, že vypočtená dotace, pokud byla vyšší na letošní rok než v loňském roce, tak se v první fázi snížila na dotaci loňského roku. A v té druhé fázi potom ty dotace, které byly vypočtené na nižší částku, tak se dorovnaly na loňskou výši. To znamená, že v té první fázi se vlastně doporučovalo všem žadatelům poskytnutí dotace v loňské výši. Poté ještě komise v souladu s programem dotace některým subjektům navýšila, a to podle počtu bodů získaných v kritériu číslo 5, kdy stanovila, že maximální dotace bude činit 110% loňské dotace, ale maximálně 25 tisíc a u některých jiných subjektů zase 105% dotace oproti loňsku, ale maximálně 10 tisíc korun. Takže ve finále navrhujeme, aby 4 služby obdržely dotaci ve stejné výši jako loni, 4 služby dotaci ve 105%, maximálně ve výši 10% navíc, 10 tisíc navíc a 6 služeb navrhujeme, aby obdrželo dotaci ve výši 110% loňské dotace. Celkem se navrhuje rozdělit na podporu poskytování těchto 14 registrovaných služeb částka 3 167 700 korun a nevyčerpaný objem finančních prostředků činí 82 300. A ještě prosím o třetí stránku. Tady, abyste měli představu, tak celkové plánované náklady těch 14 služeb je 59 milionů korun. Státní dotace, o které už dneska víme, je 26 milionů korun, což činí asi 44%. Může dojít ještě k nějakému dofinancování a dotace z rozpočtu města v rámci toho programu je teda navržena ve výši 3 168 000 zaokrouhleně, což dělá nějakých 5,5%. Děkuji za úvodní slovo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám ji a budeme o návrhu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Takže návrh byl schválen. Děkuji. Děkuji panu vedoucímu. Teď tady máme bod číslo 7, pojmenování ulice. Poprosím pana inženýra Macuru. Dobré odpoledne. Paní vedoucí je nemocná, tak se ujmu jako předkladatel tohoto materiálu. Víte, že čas od času tady vám předkládáme nějaký materiál, který se týká pojmenování buď ulic nebo nějakých oblastí ve městě, která jsou nepojmenována. V nedávné době jsme tady pojmenovali Otův park, Otovu ulici, ulici Karla Hána, ulici K vodě, v Zablatí ulici Slovanskou a ulici Na Kamenci. A protože už tady byla řeč, že se připravuje nebo rekonstruuje se Červená kolonie, které tak všichni říkáme, čili těch 8 domků z červených cihel mezi ulicemi Okružní a Teční, tak jsme si uvědomili, že v nějakém čase bude třeba těm lidem dát nějakou novou adresu, až se tam nastěhují. A protože by nebylo dobré, aby to byla ulice Okružní, která je poměrně taková rozsáhlá v tom území a zahrnuje hodně čísel popisných, tak celkem přirozeně se nám zdálo, že by bylo vhodné pojmenovat tuto oblast ulici s názvem Červená kolonie. Je to vlastně část té jedné ulice, která jsme zjistili, že je nepojmenována, kde nikdo nebydlel a je to kousíček z té ulice Okružní. Takže vlastně dvě takové souběžné ulice, jak je máte v návrhu, tak by se jmenovaly Červená kolonie, tři dvě souběžné ulice mezi ulicí Jateční a mezi ulicí Okružní. Děkuji. Děkuji. Vidím, že nám to nenaběhlo, což je škoda, protože by to bylo vidět, ale vy to máte ve svých počítačích nebo materiálech, tak myslím si, že to je jasné a
jestli to schválíme, tak občanům to pak dáme vědět. Nemění se nikomu adresa, to je pro nás důležité, protože pak by to znamenalo změnu dokladů, živnostenských listů a tak dále, takže to je ověřováno a bude to, budou to mít potom tu adresu ti z těch červených domů, které tam budou rekonstruovány. Tak, či je to ta ulice, teď to vidíme, je to ta ulice mezi těmi červenými domy? Ano, ano. A potom ta druhá nad ní, ano, ta, kterou jsme zjistili, že je nepojmenovaná, nikdo tam ale nebydlí, jo, ani nebydlel. Červené domky měly adresu okružní. A ty další domy nad tou nepojmenovanou ulici, tak ty mají už adresu Jateční ulice. Takže aby těch Jatečních nebylo moc a na okružní nebylo moc, tak proto to, ten návrh pojmenování. Tak myslím si, že děkuji, že jste to tak pružně ukázali a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, budeme tedy o návrhu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen hlasy všech zastupitelů. Tak a teď máme tady sérii 4 materiálů týkající se územního plánu. Nejprve ten standardní, kdy tady hovoříme o těch jednotlivých návrzích podaných v mezidobí a pak 3 trochu nestandardní individuální požadavky na změnu územního plánu. Poprosím pana Třaskoše, aby se toho ujal. Dobrý den, dámy a pánové, nejprve začnu materiálem, který je tradiční, předkládaný každého půl roku zastupitelstvu města, kdy se jedná o samostatné nebo návrhy občanů na pořízení změn územního plánu. Naposledy jsme zde byli v listopadu loňského roku. V prezentaci vidíte přehled, kdy jsme přišli s návrhy vlastníků nemovitostí s těmi žádostmi na změnu územního plánu a kolik z těch návrhů prošlo do dalšího posuzování. Od posledního rozhodnutí zastupitelstva evidujeme celkem 10 nových návrhů, které jsme pokračovali v číselné řadě, kterou jsme ukončili na podzim. Návrh usnesení je opět koncipován v tom způsobu, že zastupitelstvo buď u některých rozhodne, že se mají v rámci nejbližší změny územního plánu nebo některé ze změn územního plánu posoudit a návrhy, které se mají zamítnout. Nyní bude následovat tedy prezentace těch jednotlivých návrhů, protože jste dostali k dispozici pouze tabulku s uvedením těch návrhů. Návrhy se týkají především požadavku na vymezování nových ploch pro výstavbu rodinných domů, popřípadě pro zahrady. V jednom případě je to takový trošku jiný specifický návrh. První návrh označený číslem 76 je návrh na vymezení plochy pro výstavbu rodinného domu. Jsme Šunichlu poblíž ulice Šunichelské vedle Bohumínské stružky. Tento návrh zde byl již projednáván na podzim loňského roku, když bylo rozhodnuto o zamítnutí tohoto požadavku. Jedním z důvodů toho je, že dochází ke střetu s územní rezervou koridoru kanálu Dunaj Odra Labe a druhý ten důvod je, že to území je poměrně husté a mohlo by dojít k znemožnění odvádění nebo v akumulace dešťových vod v tomto území, že by se zahustilo, může to způsobit do budoucna a další problémy. Opět tedy navrhujeme tento návrh zamítnout. Druhý z těch návrhů, jak jsem říkal, je takový specifický. Nacházíme se v území vedle vypařovací stanice u železniční vlečky Bohumín-Rychvald. Je to požadavek vlastníka nemovitosti, aby když pozemek je v katastru veden jako orná půda, aby skutečně tuto funkci plnil. To znamená, aby v územním plánu byl vymezen jako plocha orné půdy. My se nacházíme v území, kde je vyhlášena Natura 2000, to znamená ptačí oblast a evropsky významná lokalita a je tam i přírodní památka Heřmanský stav.
doporučujeme tento návrh zamítnout. Nechceme dělat nějakou změnu v té ploše, když je to plocha přírodní. To, že pozemek je veden v katastru jako orná půda, je víceméně podružná záležitost a není důvod ho nezměnit případně v katastru do jiné plochy. Doporučujeme takovýto návrh odmítnout. Třetí požadavek je požadavek na vymezení plochy pro výstavbu rodinných domů. Jsme u ulice Ostravské a Petra Cingra poblíž dálniční křižovatky. Na stejné parcelě zde již byl jeden požadavek v minulosti, který byl projednán kladně, a byl to požadavek na vymezení plochy pro dům pro seniory se sociální službou. Vlastník těchto nemovitostí mezi tím změnil svůj náhled a názor a chce, aby pozemky byly prověřeny pro výstavbu rodinných domů. S ohledem na to, že už předchozí rozhodnutí zastupitelstva bylo kladné, doporučujeme i v tomto případě projednat změnu územního plánu v této lokalitě. Další požadavek je opět požadavek na vymezení plochy pro výstavbu rodinných domů ve Starém Bohumíně na ulici Malé poblíž Hřbitova. Podle územního plánu již část pozemku o výměře zhruba 4000 metrů čtverečních je vymezena k zástavbě. Vlastník tohoto pozemku chce, aby i zbývající část byla vymezena pro zástavbu. Na té části, kde je vymezená zástavba, zatím nic nestojí, žádné rodinné domy se nerealizovaly. Doporučujeme zamítnout tenhle požadavek, a to s ohledem na to, že se přibližujeme k ploše Hřbitova a nechceme narušit pietu Hřbitova. Další dva požadavky jsou stejného vlastníka. Jsme v Záblatí v ulici Na Pískách a ulici Rybničné. Ten první se týká vymezení plochy pro zahradu v ulici Na Pískách, kdy vstupujeme do neurbanizovaného území, jak vidíte na snímku. Doporučujeme tento návrh zamítnout. Generovalo by to určitě v případě kladného rozhodnutí další požadavky na sousední parcely a přece jen jsme už na hranici katastru Bohumína směrem k lesu. Doporučujeme tuto lokalitu nerozvíjet. Druhý požadavek je na ulici Rybničné v Záblatí. Opět je to požadavek na vymezení, a tady ve variantách, buď celý pozemek pro bydlení, anebo část pro bydlení a část pro zahrádky. V dnešní době je pozemek pokryt náletovou zelení a tomu odpovídá i územní plán. Opět vstupujeme do území, které už není urbanizované, generovalo by to další problémy a ta zeleň by tam nemohla být. Doporučujeme zamítnutí. Další z požadavků je jeden z těch, který už je opakovaně předkládán zastupitelstvu. Jedná se o požadavek v Nové Vsi na ulici Boční. Opět vymezení plochy pro výstavbu rodinných domů. Tuto plochu jsme již prověřovali v rámci změny číslo 1 územního plánu, kdy jsme chtěli plochu územní rezervy, kterou tam vidíte šrafovaně, vymezit pro výstavbu rodinných domů a narazili jsme u orgánu ochrany půdy, že nesouhlasil s ohledem na to, že to je souvisle obdělávané území. Na minulém zastupitelstvu bylo zamítnuto, doporučujeme opět zamítnout. Další požadavky jsou ve Skřečoni, je to zhodně na ulici Polní, ač ulice Polní je rozstřelená na dvě části silnice 167. Opět jsou to opakované požadavky. První se týká vymezení plochy pro výstavbu rodinného domu. Je to už takové nepříliš souvislé zastavené území a z toho důvodu, že už jednou to zde bylo předloženo, zastupitelstvo odmítlo tento návrh, navrhujeme opět zamítnutí. Druhý z požadavků na té ulici Polní, akorát trošku severněji. Jedná se opět na požadavek na vymezení plochy pro výstavbu rodinného domu, a to na polovině rozlohy parcely.
Tento požadavek zde byl v loňském roce na jaře, byl zastupitelstvem zamítnut. Doporučujeme opět nerozvíjet tuto lokalitu a nechat ji v tom stavu, v jakém je. To má opět rozhodnout o zamítnutí. Dostáváme se na poslední návrh. Ten je v Pudlově poblíž ulice Lounské, nebo na křížení ulice Lounské a Ostravské. Opět požadavek na vymezení plochu pro výstavbu rodinného domu. V tomto případě se pohybujeme v záplavovém území a do doby realizace protipovodňových opatření v Pudlově a vyhlášení nové záplavy nemůžeme v záplavových územích vymezovat nové zastavitelné plochy. Proto doporučujeme také zamítnout. To ode mě zatím vše. Děkuji. Tolik tedy od předkladatele k materiálu 8/23. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám ji a budeme hlasovat o návrhu tak, jak je předložen. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Nikolik, takže návrh byl schválen, hlasy všech přítomných zastupitelů. A teď tady máme tři individuální žádosti o změnu územního plánu. Prosím. V průběhu období od posledního projednávání změn územního plánu jsme obdrželi celkem tři návrhy na změnu územního plánu na pořízení samostatných změn. V únoru jsme obdrželi návrh, který se týká požadavku na vymezení plochy pro výrobu a konkrétně pro umístění fotovoltaické elektrárny na ploše bývalé skládky u výrobního závodu MS Utilities and Services. Cílem změny číslo 2 je navrhované změny je vymezení teda plochy pro výstavbu fotovoltaické elektrárny na části plochy. Předmětem řešení by bylo zhruba 13 hektarů, přičemž pouze zhruba na 6 hektarech by měla stát fotovoltaická elektrárna. Předmětem změny je celý rozsah území z toho důvodu, že je nutné případně realizovat i další doprovodné stavby, včetně oplocení. Požadavek vlastníka byl, aby byla pořízena samostatná změna územního plánu, a to zkráceným způsobem. Z toho důvodu bylo nezbytné, aby vlastník před podáním návrhu tento návrh projednal s krajským úřadem a doložil dvě stanoviska. Jedno stanovisko se týká požadavku na ochranu přírody a krajiny podle zákona 114 z roku 92, kdy tento orgán vyloučil významný vliv na předmět ochrany přírody a krajiny. Druhé stanovisko je opět krajského úřadu a podle zákona 100 z roku 2001 o posuzování vlivu na životní prostředí, kdy tento orgán uvedl, že tuto změnu by je nutné posoudit podle zákona 100, a to s ohledem na územní rozsah. Zároveň se zavázal navrhovatel, že uhradí veškeré náklady spojené se zpracováním změny územního plánu. Tady v prezentaci vidíte, čeho se týkají. Týká se to opravdu těch nákladů, které platíme projektantovi za zpracování té změny územního plánu. Netýká se celkového procesu pořízení, co má ty náklady spojené s projednáváním. Graficky vidíte, o jakou změnu by se jednalo, to znamená území bývalé skládky by se přeměnilo z plochy navrhované krajinné zeleně na plochu výroby. Zde také vidíte prolnutí s leteckým snímkem. Jak jsem zmínil, elektrárna by se měla realizovat pouze v té vrcholové partii skládky. Ne, jenom tam se má to špička. Jenom tam se to má. Připravili jsme návrh usnesení pro zastupitelstvo, kdy zastupitelstvu doporučujeme, aby rozhodlo o pořízení změny územního plánu a toto pořízení podmínit úhradou úplných nákladů spojených s tímto pořízením.
Jestliže zastupitelstvo takto rozhodne, musí ze svých řad určit jednoho zastupitele, který je určen pro spolupráci s pořizovatelem při vyhodnocování připomínek, námitek a přípravy materiálu do zastupitelstva. V tomto případě navrhujeme místostarostu pana Lumíra Macuru. A na závěr také budeme informovat navrhovatele, zda zastupitelstvo takto rozhodne. Pokud zastupitelstvo rozhodne kladně, bude následovat uzavření smlouvy mezi městem a projektantem, to znamená zpracování díla, uzavření smlouvy mezi městem a navrhovatelem na financování té změny, rovnou se zpracovává návrh té změny, to znamená vynecháváme fázi projednávání tzv. Zadání, to znamená pořízení zadání, projednání, vyhodnocení a schvalování v zastupitelstvu. Jdeme tím pádem zkráceným procesem, kdy podle odhadu lze takovou změnu územního plánu pořídit zhruba za 7 měsíců. A pokud nevznikne, teda v tom případě ta lhůta je tak krátká, pokud nevznikne nějaký požadavek na úpravu a opakované projednávání, v tom případě nabíhají další měsíce navíc. To je zatím ode mne vše. Děkuji. Takže abychom si v tom udělali jasno, všechny ty tři další návrhy jsou na základě individuálního požadavku na samostatnou změnu ve všech případech. Pokud to schválíme, že to má proběhnout ten proces, tak oni budou hradit tu změnu bez jistoty, jak my nakonec po prozkoumání všeho rozhodneme. Ještě třeba říct, že my chceme, aby projektanta si vybrali sami. Jednak, když ho mají platit, tak ať si ho vyberou a jednak, ať jsou spolu zodpovědní za tu rychlost toho projednávání, protože se nemůže pak stát, že z důvodu toho, že jsou tam požadavky třeba na dotace, na fotovoltaiku a tak dále, tak by nesplnili termín. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Prosím, pan magister Mareška. Já jsem určitě ten poslední, kdo by nepodporoval tady fotovoltaiku, čili jako jakékoliv využití tady alternativních zdrojů energie pro to, aby jsme se zbavili závislosti na nerostných surovinách, obzvláště pokud pocházejí z Ruska, ale v tomto případě mám tady jako problém, protože jednak mě zaráží ta plocha, že 13 hektarů a z toho menší část, z toho 6 hektarů by mělo být použito na fotovoltaiku. Není mi teda jasné, co by bylo na té větší části té plochy těch 7 hektarů, protože jenom oplocením, jenom nějakou rozvodnou nebo nějakou přístupovou komunikací určitě těch 7 hektarů tam nezastaví. A obecně si myslím, že ta fotovoltaika nebo i solárně termické panely, prostě to je zařízení, které je lehké, nenáročné na základy, na konstrukce. Mělo by to být podle mého hlubokého přesvědčení na střechách. Zrovna tady je prostě navrhovatel, který nepochybně má tady v areálu bývalého ŽDB haly, vhodné průmyslové plochy, ty takzvané brownfieldy, pokud je nevyužívá. A myslím si, že tuto 6-hektarovou fotovoltaiku by určitě dokázal umístit na těch střechách. To jsou to ocelové haly s dostatečnou únosností konstrukcí. Ani ten solárně termický panel, ani v tomto případě ten fotovoltaický panel není nijak náročný, že by tam museli zesilovat ty nosné konstrukce. A prostě si myslím, že tady fotovoltaiku ano, ale primárně na střechách. Já vždycky mě bere mráz po zádech, když jedu krajinou a vidím, že tady prostě vlevo, vpravo, po kolem silnic, dálnic nebo z vlaku jsou prostě hektary fotovoltaických panelů, často na bývalé orné půdě a my potom přemýšlíme, jestli budeme mít potravinovou soběstačnost nebo ne. Prostě toto jsou zařízení, která znovu opakuju, nejsou náročná na nějaké podzemní, složité stavby, základy. Všechno toto se dá umístit na střechy. Tak, jak to budu podporovat, a podporuji na jakémkoliv rodinném domku, na městských budovách. Víme, tady jsme si to pořizovali na budově bazénu, taky tam máme tuto technologii.
tak určitě těchto 13 hektarů, já budu teda proti tomu, aby se těchto 13 hektarů tady takto, tak, aby bylo takto s nima naloženo. Vnímám, že to je bývalá skládka, ta skládka taky má určitě nějaký rekultivační plán, má se vrátit, ale pokud možno, tak se má vrátit krajině. Já se těším na to, až to, celý ten kopec bude ozeleněn, až tam bude prostě, bude to krajinný prvek a nikoliv, aby tam trčely fotovoltaické panely. Děkuji. Děkuji. Prosím další do rozpravy, pan doktor Němeček. Já jsem se chtěl zeptat, přiznám se, že mi to taky trošičku zaráží. Chci se zeptat, takto nestandardně z hlediska lhůt a všeho dalšího, postupovali jsme někdy jindy, že jsme takto vycházeli, to já si na něco jako nevzpomínám, jo? Ale je možné, že to takto, jako je, že když někdo požádá a je ochoten to zafinancovat, tak jsme vycházeli vstříc. Já se chci zeptat, jestli už to takto někdy bylo, jako nevybavuje se mi to. Bylo to tak, ale tuším v jednom případě, protože jiné žádosti toho typu, kdy žadatel musí zaplatit a nemá jistotu, jak to dopadne, tak nebyly. A já si myslím, že my bychom asi všichni měli naprosto shodný názor, pokud by šlo o zelené plochy. Tady v tomto případě, tady i u Bochemie se jedná tedy za prvé o skládky a za druhé jedni i druzí budou fotovoltaiku instalovat i uvnitř svých areálu. V areálu bývalého ŽDB, tak se boří a hálí v Jadrusu, tam má vzniknout a Bochemie to také hodlá dávat na střechy a jenom doplnit tady na využití té skládky. My ten proces s tímto spustíme, oni musí splnit všechny požadavky z hlediska, tady v tomto případě jediném je třeba i EU, musí splnit, takže pak se teprve definitivně rozhodneme. Proto osobně doporučuji nezabít ten proces teď v tomto stádiu. Ale musíme se samozřejmě všichni rozhodnout hlasováním. Prosím, pan místostarosta. Pan starosta to jste řekl, ale stejně jsem chtěl reagovat, že víme, že opravdu v rámci areálu, jak Bratranzu, tak bývalého Viadrusu vznikají nebo vzniklo fotovoltaické panely. A samozřejmě ta motivace obou těchto firm je jasná. Modernizační fond podporuje dotacemi fotovoltaiku, no takže to je k tomu vede a proto požádali o tu urychlenou změnu, aby si mohli včas šáhnout a prostě řešit problémy s energiem a pro ty výrobní závody. A samozřejmě je dobře, že kraj to vyhodnotil tak, že musí dojít teda k posouzení vlivu na životní prostředí, takže je tady jakási ochrana, aby ty vlivy nebyly zlé. A poslední poznámka, už jsem asi zapomněl. Tak děkuji. Budeme mít minimálně 7 měsíců, si na něj vzpomenout, jestli... Můžu? Tak, nikdo další se můžu nehlásí. Ještě? Prosím ještě. Já se omlouvám, že do toho vstupuji. Já se jenom doplnění na ty otázky, které padly. Přímo v návrhu je napsáno, že budou stanoveny podmínky pro využití plochy zamezující umístění staveb pro výrobu a skladování s výjimkou fotovoltaických panelů a staveb související s výrobou elektrické energie z obnovitelných zdrojů, například sloupy pro vzdušné vedení, oplocení, stavba k zabezpečení údržby a provozu fotovoltaické elektrárny, střídače napětí, případně akumulace elektrické energie a podobně. Druhá věc je, ten územní rozsah bude využitím málo, a to z toho důvodu, že po obvodu bude v rámci zpracování podrobné dokumentace vymezen pás ochranné zeleně o šířce minimálně 30 metrů. To znamená, že v územním plánu vymezujeme tu plochu jako celek, ale proto říkám, že nebude určena celá pro umístění elektrárny. A co se týká toho dotazu, jestli jsme někdy dělali nějakou samostatnou změnu územního plánu, vzpomínám si v dávné minulosti, že jsme dělali, bylo to z popudu města, změnu územního plánu jednoho jediného pozemku. Takže, ale nebylo to nikdy na návrh samostatný navrhovatele cizího takzvaně. No, na popud cizího jsme dělali ten změnu regulačního plánu, což je stejný proces tady v centru města. Tak, nikdo další se nehlásí, budeme tedy hlasovat o návrhu usnesení tak, jak je předloženo. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Sedmnáct, děkuji. Kdo je proti? Jeden, kdo se zdržel hlasování? Jeden, děkuji. Návrh byl schválen. Teď máme materiál 10.
Obdrželi jsme také další návrh na pořízení samostatné změny územního plánu, tentokrát od společnosti Bochemie. Z hodou okolností také požadavek na vymezení plochy pro umístění fotovoltaické elektrárny. Omlouvám se, v materiálu máte chybně uveden kód plochy stávající, kde je tam napsáno KZO1, má být pravděno KZ. To nic nemění na té skutečnosti, že se jedná o plochu krajinné zeleně v územním plánu. Opět součástí podaného návrhu byly stanoviska krajského úřadu dle zákona 114 a zákona 100. V jednom případě byl vyloučen významný vliv na předmět ochrany přírody a krajiny. V druhém případě bylo uvedeno, že není nutné posuzovat takovouto změnu s ohledem na zákon o posuzování vlivu na životní prostředí. Navrhovatel se opět zavázal v podaném návrhu, že uhradí veškeré náklady spojené s touto změnou. Zde máte graficky vymezeno, o které území se jedná, že opět by měla být vymezena plocha výroby jako zastavitelná plocha. V leteckém snímku vidíte, že to je ploše bývalé skládky u Bochemie. Stejně jako v předchozím případě je připraveno z usnesení zastupitelstva města ve stejném duchu, to znamená, že pokud bude rozhodnuto o pořízení změny územního plánu, má se podmínit úhradou nákladů spojených s touto změnou, za druhé, že zastupitelstvo musí určit z řad jednoho pro spolupráci s pořizovatelem, opět uveden místostarosta města Lumír Macura. A opět jsou zopakovány ty kroky, které následují po té, co zastupitelstvo kladně rozhodne. Zatím vše. Děkuji. Takže platí všechno, co padlo i v té první diskuzi. V tomto případě se jedná o mnohem menší zábor, opět na skládce. A tady osobně jsem i v Bochemii byl a řekli, že tomu vede na prudký nárůst cen energií, možnost získat dotace, které stát právě podporuje. A ten zábor je opět zase na skládce, takže platí všechno, co tady bylo řečeno. Prosím, rozprava. Takže budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Kdo je proti? Jeden, kdo se zdržel hlasování? Dva. Děkuji. Takže návrh byl schválen. Tak a teď máme odlišnou a velmi zajímavou záležitost. Materiál 11. Obdrželi jsme další návrh na pořízení samostatné změny územního plánu. Tentokrát se jedná o návrh podaný fyzickou osobou, panem Vladimírem Cigánkem. Předmětem návrhu je změna pozemku v ploše pro vodní hospodářství a pro část plochy veřejných prostranství. A to na plochu smíšenou obytnou. Cílem změny číslo 4 územního plánu má být konverze stávajícího brownfieldu vodárenské věže v Pudlově na objekt bydlení, případně bydlení s kanceláří. Součástí podaného návrhu jsou opět stanoviska krajského úřadu. V jednom případě je vyloučen vliv na ochranu přírody a krajiny, v druhém případě je uvedeno, že není nutno posuzovat tuto změnu z hlediska zákona o posuzování vlivu na životní prostředí. Navrhovatel se opět v tomto návrhu zavázal, že uhradí veškeré náklady spojené s pořízením změny územního plánu. Zde vidíte platný územní plán versus tak, jak by územní plán měl vypadat po změně, to znamená přeměna stávající plochy kolem vodárenské věže, včetně vodárenské věže a části pozemku ve vlastnictví města na plochu smíšenou obytnou jako plocha přestavby. Zde máte vymezení v leteckém snímku. Stejně jako v předchozích dvou materiálech, i v tomto platí, že zastupitelstvo má rozhodnout o pořízení změny územního plánu a podmínit její zpracování úplnou úhradou nákladů, určit z řad zastupitele jednoho pro spolupráci s pořizovatelem, opět navržen místostarosta Lumír Macura,
a opět máte vyjmenovány kroky, které by následovaly v případě kladného rozhodnutí zastupitelstva. Děkuji za úvodní slovo. Tady se tedy nejedná o fotovoltaiku, ale o změnu z technické infrastruktury, protože to vždycky byl vodojem na bydlení, protože to koupil soukromý vlastník a chce to předělat. V Bohumíně máme, aby jsme věděli, 3 vodojemy. Jeden jsme takto kdysi koupili a předělali my. A jeden před lety také byl koupen soukromou osobou, tuším polské národnosti, to je ten ve starém Bohumíně. A teď pan Cigánek koupil tady tento vodojem. Oni se od toho našeho liší tím, že mají úzkou nohu, bude to tedy pro ně komplikovanější z pohledu výtahu. No a korektně je třeba říct, že když byl vyhlášen program zastupitelstva, tak 2 z občanů, kteří jsou pak i podepsáni pod ten dopis, který nám dneska přišel, proto jsme vám ho korektně rozeslali, tak občané z té ulice mají z toho obavy, které jsou popsány v tom dopise. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan magister Mariška. Já teda jsem si narychle ještě přečetl vlastně tu petici nebo tu prostě to stanovisko těch občanů, tak s nima plně souzním, protože to není žádný brownfield, jako ve smyslu, že tam byla nějaká průmyslová výroba, kde teďka zůstaly nějaké ekologické škody, nějaké stavby a tak dále. Ve skutečnosti to je plocha, která je celá zarostlá travou, je to prostě součástí té zeleně a z té zarostlé louky kolem toho trčí se tady tato betonová stavba. Opravdu tak, jak jsem si měl možnost přečíst narychlo to stanovisko těch občanů, tak můžu potvrdit, že jsem se tam byl podívat na to. Je to prostě součást té krajinné zeleně, ta stavba samozřejmě trčí z okolní zástavby rodinných domků. A co by té stavbě možná slušelo, tak je spíš, aby státní podnik Milnea zboural, tak aby se ta stavba tam jako zmizela z toho. Určitě si nemyslím, že to je brownfield, který by tady zachraňoval tady pan navrhovatel toho územního plánu. Nevím, jestli už to koupil, nebo jestli je to pořád ještě v katastru nemovitosti zapsáno jako majetek státního podniku Milná v likvidaci, ale to asi není podstatné. Návrh na změnu územního plánu může podat kdokoliv. Ale já se spíš bojím těch následných staveb, že pokud je pravda ta informace, co tady nám občané psali, že dotyčný má zájem tam o dalších 1500 metrů čtverečních snad od kamenolomu a že tam má v úmyslu postavit nějaký napůl bytový, napůl rekreační areál, protože nerozumím tomu stanovenému účelu užívání, že by to mělo být částečně pro dlouhodobé bydlení, částečně pro krátkodobé, tak jestli je to nějaká kombinace jako bytového domu s penzionem nebo s něčím takovým, tak to určitě je pro klid a spokojené bydlení těch obyvatelů v té dané části Podlova by to rozhodně nepřispělo. Plně sdílím také jejich obavy z toho, že tam je špatná dopravní obslužnost, protože ta cesta je uzonká, je to prostě nějaká 2-3 metrová částečně zpevněná plocha mezi rodinnými domky. Tam prostě žádná 2 auta se neminou, že by tam měli jezdit auta do této nově budované lokality. Tam se otáčet, vracet se zpátky, prostě znamenalo by to naprosto zásadní jako zvýšení dopravního zatížení té komunikace. Vůbec neřeším technickou infrastrukturu, dali tam jsou vybudované potřebné sítě, kanalizace a tak dále, ale z mého pohledu je toto nerealizovatelné, nebo možná realizovatelné, ale v rozporu se selským rozumem. Tak já plně souhlasím s těmi občany, kteří tady napsali to své stanovisko a tento návrh teda rozhodně nepodpořím. Děkuji. Ano, děkuji. Další do rozpravy. Pan Macura. Jsme se 2 těmi občany, kteří tam byli podepsáni, sešli v pátek, kde jsme si myslím většinu těch námitek jakoby probrali a s některými lze souhlasit, například s tím, že asi v této oblasti jsou směřovat k nějakému krátkodobému ubytování a penzinu, to asi není nejvhodnější. S čím ale nesouhlasím, že to není brownfield, to samozřejmě je brownfield, že to je stavba, která ztratila svoji funkci a myšlenka, a proto se i SMVAC, který byl vlastník té stavby, zbavuje, protože si nechce dojít tomu, že by musel demolovat, protože demolice této betonové stavby s železným skeletem asi bude velmi nákladná a obtížná a samozřejmě
by zatížila velmi toto území, tou demolicí, takže je to časovaná bomba nějaká, tak jako ta věž ve Starém Bohumíně. Takže z dlouhodobého hlediska se dívám na to takhle, že pokud dojde k odstranění tohoto brownfieldu nebo k změně jeho účelu užívání, tak to může být nějakou prospěchu věcí. A samozřejmě ty obavy těch občanů jsou oprávněné a jsou na místě, ale právě proto je dobře, že to je navrženo jako samostatná změna, čili tady prostor pro veřejné projednání, samostatně se tomu věnovat, stanovit si nějaké další podmínky. Mimo jiné, jeden z těch občanů, který tady byl, tak tam chystá výstavbu 4rodinných domků hned vedle této věže, či to je úplně stejná dopravní zátěž a stejné zatížení té komunikace, takže těm argumentům, které tam jsou, moc nerozumím. Nějaká spekulace, že tam někdo skoupí pozemky a bude tam do budoucnu nějaká výstavba další, je podle mého názoru nesmyslná, protože jak tady posuzujeme ty jednotlivé změny, tak víme, že do této oblasti, kde kousek povede hráz a hned kousek vedle je takzvané retenční území pro ty vnitřní vody, které budou před hrázy, tak všichni asi, jak tady jsme, zastupitelé, cítíme, že tam nikdy žádnou změnu o rozšiřování zástavby do toho území nedovolíme, ať tady bude kdokoliv. Takže to jsou takové spekulace, které se objevily v tom dopise, takže si myslím, že není důvod toto neprověřit při tom procesu posuzování a při tom veřejném projednávání. Děkuji. Další do rozpravy se nehlásí. Budeme tedy o návrhu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Panas, děkuji. Kdo je proti? Děkuji. Kdo se zdržel hlasování? Souhlasí nám součet? Jo? Tak. Ještě jednou. 4 se zdrželi, proti byli 2. 13 pro, ano? Dobře. Děkuji. Takže návrh byl schválen. Což neznamená, že v průběhu toho posuzování nebudeme důkladně zvažovat ty všechny záležitosti. Všechno od pana Třaskoše. Děkujeme. Děkuji. Zvládneme ještě pokračovat v jednání. Takže další máme smlouvu o poskytnutí dotace z rozpočtu města Bohumína v rámci projektu Kotlíkové dotace v Moravskoslezském kraji. Třetí výzva a potom čtvrtou výzvu. Pan vedoucí odboru životního prostředí. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás seznámil s dvěmi materiály. První i druhý se věnuje kotlíkovým dotacím. Začnu materiálem 12/23. Jedná se o vyúčtování kotlíkových dotací, to znamená již schválených a realizovaných úprav výměn kotlu na pevná paliva za jiný systém. V tomto vyúčtování předkládá krajský úřad 8 a 8 instalací. Proč ve dvou? Protože vede tyto instalace a toto účtování ze dvou účtů. Takže předkládáme ke schválení vyúčtování 16 instalací výměn kotlíku. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Tentokrát máme shodu. Návrh schválen hlasy všech zastupitelů. 13. Čtvrtá výzva. 13. materiál zastupitelstva se věnuje čtvrté výzvě kotlíkových dotací. Zde se jedná o možná už poslední možnost pro výměnu starých uhelných kotlů za nějaký jiný ekologický systém. My v minulosti, v krátké minulosti jsme přislíbili kraji, že se k této výzvě připojíme. Prohlásili jsme, že zůstaneme u té výše podpory 7,5 tisíc na jednu žádost, s tím, že jsme odhadli, že nám ještě zbývá, nebo že bychom byli rádi, kdybychom realizovali 100 instalací těch výměn. Mezitím přišlo ze Státního fondu životního prostředí upřesnění i vzhledem k tomu, co se děje kolem plynu, že končí podpora výměny kotlu z pevných paliv na plynové kotle.
s tím, že to, ten, kdo bude mít instalaci provedenou v průběhu dubna nebo bude mít závaznou objednávku na plynový kotel do konce dubna, tak ještě projde tady tímto schvalovacím procesem a bude úspěšný. Dále už tyto kotle plynové nebudou podporovány. Naopak se navyšuje o 50 000 dotace na tepelná čerpadla, a takže výsledná dotace na tepelná čerpadla je 180 000. My dneska předkládáme smlouvu s krajským úřadem, s krajem na tuto pomoc a na tyto kotlíkové dotace, že zase to bude celé v režii kraje, tady tyto dotace. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan magister Mariška. Rám dotaz, ale spíš jenom doplnění. Ještě by možná bylo dobré, aby jste, pane vedoucí, řekl, že tady ještě byla jedna změna, co se týče těch kotlíkových dotací. Byla posunuta ta lhůta pro nemožnost používání kotlu první a druhé emisní skupiny. Tyto kotle měly být nejpozději do září 2022 demontovány a právě i s ohledem na to, že tady plynová krize a výrobci a dodavatele tepelných čerpadel prostě nestíhají. Z několika týdnů lhůt se to posunulo na 6 až 9 měsíců, tak i proto tady Státní fond životního prostředí posunul vlastně tady tu povinnost zrušit používání kotlu první a druhé emisní skupiny o 2 roky. To znamená, nově je to, ten termín deadline je září 2024. To je spíš informace pro občany, jakože se nemusí děsit, protože už jsem taky zaznamenal, že prostě tepelné čerpadlo vám teďka do září nikdo nedodá. Myslím si, že na tom je pravda, že se nemusí děsit, ale není úplně pravdivé, že to bylo schváleno. Paní ministrině to navrhuje, aby to tak bylo, a já věřím, že to také projde. To znamená, skutečně asi nemáme obavy z toho, co ti s těmi starými kotly budou dělat po září. Máme spíš obavy, čím budou topit ti s těmi kotly, které byly celou dobu podporovány. Ale to prostě sebou ta krize přinesla, takže uvidíme, jak na to se bude reagovat. Pan Macura ještě? Samozřejmě máme obavu, jak vůbec ta čtvrtá výzva bude mezi občany vnímána, protože ona je určená zejména pro seniory a pro domácnosti s nižšími příjmy. Takže když bude podporována pouze tepelná čerpadla, tak nevím, jestli vůbec těch sožeratelů je reálných. Či to je první poznámka. A ta druhá poznámka, asi vzpomínáte, no víte, že máme takový vlastní program bohumínský na podporu výměny plynových kotlů za plynové kotle, jo, protože jsme cítili, že lidé, kteří se chovají ekologicky 20-30 roků, takže ti nejsou nějak podporováni a dožívají jim kotle. A samozřejmě, že taky cítíme, že tato podpora asi ztrácí opodstatnění, když i vláda České republiky se postavila k tomu tak, jak se postavila. To znamená, že se rada uložila, abychom se na ten náš program podívali, posoudili ho a případně navrhli nějakou úpravu těch podmínek. Pravděpodobně to můžeme směřovat podpoře výměny plynových kotlů za třeba teplná čerpadla, protože tito lidé na žádnou dotaci si nešáhnou, protože oni topí ekologicky, či nemají kotle na tuhá paliva, či chovají se vůči životnímu prostředí. Roky. Dobře, a za to jsou potrestání, že nedostanou nic, takže si proto myslíme, že ten program by se mohl nějakým způsobem oživit a nějak upgradeovat, když tak řeknu tím cizím slovem. Děkuji. Děkuji. Nikdo další se nehlásí. Budeme tedy o návrhu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Návrh byl schválen hlasy všech zastupitelů. Děkuji. Děkuji panu vedoucímu. A teď máme blok majetkových záležitostí. Poprosím vedoucího majetkového odboru, pana Přečka. Tak, dobrý den, vážení zastupitelé, pane starosto. Dovolte mi, abych předložil materiály majetkového odboru. Materiál číslo 14, ten se týká darování pozemku, kde předkládáme k projednání darování pozemku od Moravskoslezského kraje, ředitelství silnic a dálnic a od fyzických osob. Jedná se o pozemky pod chodníky a komunikacemi. Pod bodem číslo 1 je bezúplatný převod pozemku pod stavbou chodníku podle silnice číslo 3 na ulici, po silnici 3. třídy na ulici Bezručova v Záblatí.
do majetku města bude zde bezúplatně převeden pozemek pod stavbu chodníku, včetně pozemku za chodníkem. Jsme v lokalitě u restaurace Partizán. Pod bodem číslo 2 je opět bezúplatný převod od Moravskoslezského kraje. Je to vypořádání pozemku pod stavbou chodníku podal stejné komunikace na ulici Bezručovy, a to v rámci stavby přechod pro chodce na ulici Bezručova u Partizána. Tak a pod bodem číslo 3 opět darování pozemku od manželů Čeřenských. Je to po realizaci stejné investiční akce města přechod pro chodce na ulici Bezručova u Partizána. Pod bodem číslo 4 tohoto materiálu je pak bezúplatný převod od ředitelství silnic a dálnic. Zde jsme tady v lokalitě Vrbice. Jedná se o pozemky, které se nacházejí pod objekty parkoviště u Vrbického jezera a pod autobusovými čekárnami Vrbice jezero. Majetková komise doporučuje všechny body dle předloženého návrhu. Děkuji. Otevírám rozpravu. Ano, prosím. Možná krátkou poznámku tomu bodu čtvrtému, ačkoliv se jedná o darování pozemku, tak za prvé gratulace tady majetkovému odboru, že po těch letech se podařilo z ŘSD jakoby provést, získat ten pozemek, myslím to parkoviště teda ve Vrbici, ale samozřejmě musíme vnímat trošičku, že je to takový malinký daraňský dar, protože s tím, jak rozvíjíme tu rekreaci Vrbického jezera, tak určitě by stalo za to do budoucna si zamyslet nad úpravou té plochy, možná i trošičku rozbít nějakou zelení, nějakým zasakováním, prostě nějakým přírodě blízkým opatřením, tak aby ta plocha, byť není nazvaná brownfieldem, ale vzhledně určitě nevypadá, takže bude nás to určitě něco stát v budoucnu. Děkuji. Děkuji. Nikdo další se nehlásí, budeme tedy hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Návrh byl schválen hlasy všech přítomných zastupitelů. Materiál 15, směna. Tak, pokračuju. Materiál číslo 15, směna pozemku. Zde pod bodem číslo 1 a 2 navrhujeme k projednání nové usnesení ve věci směny pozemku se společností Severomoravské vodovody a kanalizace, kde v listopadu 2021 zastupitelstvo města rozhodlo směnit pozemky, které jsou uvedené v materiálu. Předmětem směny je jeden pozemek ve vlastnictví města na ulici Nahrázy kolem přečerpávací stanice SMVaku. Vidíte teď na snímku. A město by směnou mělo získat 4 pozemky. 2 pozemky jsou pod komunikací ulice Za Můstkem v Záblatí. To jsou tyto. A pak 2 pozemky v lokalitě ulice Ovocná podél komunikace a 1 pozemek charakter zemědělská půda. Změna vlastně v usnesení, bod číslo 1 je, se týká zrušení minulého usnesení a bod číslo 2 je návrh na nové usnesení s tím, že se mění doplatek ze strany SMVaku, který je nižší o 5 181 korun. Majetková komise doporučuje ke schválení dle předloženého návrhu. Tak a bod číslo 3. Je směna pozemku, tady se přesouváme do lokality na Panském k novému lesoparku, kdy předkládáme k projednání směnu 3 pozemků v majetku města za pozemek v lokalitě na Panském. Jedná se o pozemek 2475, vidíte ho rovněž na snímku, o výměře 15 600 metrů čtverečních. S tím, že část pozemku je součástí území, kde má být realizován nový připravovaný projekt cyklistická stezka podél Flakůvky, která má propojit lokalitu lesoparku s ulicí Opletalovu směrem na Novou Ves. Část tohoto pozemku je obhospodařována místním zemědělcem. Tady vidíte pozemky, které jsou navržené na směnu, pozemky v majetku města. Jeden pozemek je na ulici Opletalově směrem k psímu útulku, ten má rozlohu 1857 metrů čtverečních. Druhý pozemek je v lokalitě Pudlova,
Je to ulice Dukalská, jeho rozloha je 3129 m čtverečních. A třetí pozemek je ve Starém Bohumíně, mezi protipovodňovou hrází u Malého Kališova jezera. Směna je navržena bez doplatku. Majetková komise doporučuje ke schválení dle předloženého návrhu. Děkuji. Já ještě doplním, že ta jednička a dvojka, tak to je formální záležitost, ale ta trojka souvisí tedy s tím, že se snažíme získat souvislé ty pozemky pod projekt té cyklotrasy kolem Flakůvky a s tím bude pak souviset i materiál 16, kde zase další pozemek, a to je ten, který na to navazuje, navrhujeme vykoupit. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Schváleno hlasy všech přítomných zastupitelů. Materiál 16. Tak, materiál 16 se týká výkupu pozemku. Opět jsme v lokalitě na Panském. Zde se jedná o výkup zemědělského pozemku od společnosti NetZF1. Část této parcely bude sloužit vlastně k umístění té stavby cyklostezky kolem Flakůvky. Záměrem, jak jsem říkal, je propojit lokalitu Lesoparku na Panském s cyklostezkou směrem k řece Olši. Zase zbytek toho pozemku je v současnosti obhospodařován zemědělcem. Výkup je ve výši 433 700 korun a rozloha pozemku je 10 740 metrů čtverečních. Majetková komise doporučuje ke schválení dle předloženého návrhu. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan magister Mariška. Tady u toho pozemku bych se zeptal potom na možné další využití té zbylé části pozemku, nebo respektive té asi majoritní části, protože pokud tady ten pozemek 10 000 metrů, 1 hektar, máme to koupit za 433 000, tak určitě těch 10 000 metrů nebudeme potřebovat pro tu připravenou cyklostezku podél Flakůvky. Jestli tam oddělíme, já nevím, pár set nebo 1000 metrů, bych to tak odhadoval, tak nám tam zbyde ještě 9 000 metrů čtverečních, tak jestli máme potom už proto nějaký záměr, jestli budeme tu zbylou část nepotřebnou pro tu cyklostezku prodávat a vrátit to nějakému zemědělci na prodej, nebo jestli to budeme pronajímat, nebo jestli je tam nějaký ještě jiný stavební záměr. Protože tady vlastně, jsem chápal u toho Alfonze Laňky, jsme vyměňovali, že tam asi velkou část toho pozemku budeme potřebovat pro tu cyklostezku, ale tady je jenom nějaký okraj na té východní straně, tak zbytek těch toho pozemku, ta velikost mě zaráží, jako no, co tam budeme dělat se skoro hektarem zemědělské půdy. Ano, je to přesně tak, bohužel nesouhlasí s tím prodat nám jenom tu úzkou část, tak jestli jsem vyrozuměl, ten zbytek je pronajat zemědělci dneska a byl by dále zemědělci pronajímat. No. Prosím? Tak ještě prosím o doplnění. A i v zemním plánu tam máme kousek, který zasahuje do nějaké krajiny zeleně nebo rozšíření toho takového pásu kolem té Flakůvky, že tam se nabízí při změnách územního plánu ještě část toho pozemku využít pro další zeleň. Máme trošku problém s výsadbou náhradní a asi nejsou lokality, nejsou pozemky, takže určitě část využití zemědělské a možná i nějaká část podél té cyklostezky pro nějakou zeleň další. Děkuji. Další dotazy? Nevidím. Budeme tedy hlasovat o návrhu, kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen hlasy všech přítomných zastupitelů. Teď máme materiál 17, je druhá etapa prodeje pozemku Petra Cingra. Prosím, takže předkládáme k rozhodnutí prodej 9 pozemků v lokalitě Petra Cingra po realizovaném druhé etapě licitačních řízení, které proběhlo ve dnech 21. a 22. března. Za podmínek schválených zastupitelstvem v prosinci minulého roku. Licitovány byly pozemky číslo 17 až 22 a 30 až 32. S tím, že licitace se zúčastnilo celkem 21 osob. Průměrný počet účastníků na jednu licitaci byl 8 zájemců, minimum byl jeden zájemce, maximum 14 zájemců na jeden pozemek.
Vyvolávací cena je jednotná 1089 korun za metr čtvereční, s tím, že průměrná vylicitovaná cena všech 9 pozemků je nakonec 1500 korun za metr čtvereční. Z 9 nabízených pozemků vylicitovali občané Bohumína 4 pozemky a 5 pozemků pak mimo bohumínští. Děkuji. Přiznám se, že před každou z těchto etap jsme vždycky byli napjati, jestli ta doba, která teďka nastala a ta nejistota v finančnictví i v vytapění a tak dále, jestli přivede zájemce. Takže byli jsme příjemně překvapeni a já ještě sdělím, že jsme oslovili v minulém týdnu všech 21 potenciálních kupujících s dotazem na využití plynu, protože my tam v rámci té akce zakopáváme i plyn. A 17 odpovědělo a 12 z nich, že s tím počítají. Takže my dokončíme tu akci tak, jak je naplánována. Tak se možná vzbudil diskuze o plynu, ale my teď tady schvalujeme prodej těchto parcel. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, schváleno hlasy všech přítomných a ještě tuším 23. 24. 5. někdy v těchto dnech ano. Plánuje majetkový odbor dalších, tuším sedm zhruba, sedm pozemků v další etapě. Tak, materiál 18, změna katastrální hranice. Tak, změna katastrální hranice, kde předkládáme ke schválení dohodu o změně katastrální hranice mezi Bohumínem a obcí Dolní Lutyně v katastrálním území Skřečoň, a to v lokalitě Nová Ves Martinov. Změna katastrální hranice se projednává na základě nebo z podnětu katastrálního úřadu v Karviné. A důvodem je to, že rodinný dům číslo popisné 169 stojí na pozemcích v různých katastrálních územích a obecní hranice rozděluje tuto nemovitost na dvě části. Takže navrhujeme to, aby dva pozemky o rozloze 67 metrů čtverečních a 2 metry čtvereční přešly do katastrálního území Skřečoň. Hranice je vyznačena tou oranžovou, nebo nová hranice je vyznačena tou oranžovou linií na snímku. Děkuji. Tak otevírám rozpravu k tomuto bodu, který byl schválen i v Dolní Lutyni. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Schváleno hlasy všech přítomných zastupitelů. Tím jsme vyčerpali, děkuji vedoucímu majetkovému odboru a blahopřeju k některým úspěchům. A asi poděkování patří celému kolektivu, který to připravuje, prodej těch parcel. A nyní jsme u bodu odpis pohledávek. Poslední bod 19/23. Poprosím vedoucí odboru správy domů. Hezké odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Za správu domů předkládám materiál číslo 19, odpis pohledávek. V bodě číslo 1 se jedná o návrh odpisu pohledávek po zemřelých nájemnících. Jejich dědické řízení bylo zastaveno z důvodu žádného či nepatrného majetku. Celková hodnota těchto pohledávek po 12 zemřelých je 294 799 korun, přičemž nájem a služby spojené s užíváním bytu činily 87 801 korun a zbývající částka 206 998 korun je výše pohledávek na sankcích. V bodě číslo 2 se pak jedná o návrh odpisu pohledávek po dlužnících, kteří splnili všechny zákonné podmínky dle insolvenčního zákona a usnesením krajského soudu pak byli osvobozeni od placení zbývajících pohledávek. Celkem se jedná o 6 dlužníků, jejichž pohledávky jsou ve výši 242 082 korun a 90 haléřů. A nájemné a služby činily dohromady 71 638 korun 99 haléřů, zbytek pak byl na sankcích. Materiál byl projednán ve finančním výboru a doporučen ke schválení. Děkuji za úvodní slovo. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji, návrh byl schválen. Nyní jsme u bodu informace uvolněných členů zastupitelstva města. Pan Macura.
Už jsme vás dříve informovali, že probíhají přípravy na, na prodloužení nebo obnově strategického plánu města až do roku 2030. V podstatě se dokončují práce na SWOT analýzách, kde se zapojili do toho projednávání i komise města. A teď v podstatě připravujeme na červen nějaké vyhodnocení minulého strategického plánu a první nějaké návrhy opatření, tak aby proběhla veřejná diskuze a taky chystáme, tak jak to bylo v roce 2026, v roce 2017, takovou anketu o velkých záměrech nebo velkých investicích ve městě, které by mohly z toho vyplynout. Takže tuto anketu připravujeme a chceme ji spustit v nejbližších týdnech. Děkuji. Děkuji. Prosím pana místostarostu. Dobré odpoledne vám všem, já toho budu mít trošku víc. Shrnul bych to do dvou bloků, jeden se nebude týkat Ukrajiny, druhý bude ukrajinský. Začnu tím, který o Ukrajincích nebude, a to je o například informace o zápisu do prvních tříd, kdy se přišlo zapsat celkem, nebo bylo zapsáno celkem 191 předškoláků, 51 základní škola Masarykova otevře 3 třídy, 43 dětí základní škola ČS a 2 třídy, 32 dětí základní škola Skřečovin, 2 třídy, 24 dětí základní škola Beneše, 10 dětí základní škola Pudlov a malotřídka ve Starém Bohumíně bude také doplněna o 10 dětí, což je určitě pozitivní výsledek. 22 dětí žádá odklad, což je 11,5%, v podstatě se to neliší od těch let minulých. Ještě nás čekají dva zápisy do školy a ty jsou v základní škola Bezručová a také její pracoviště v Záblatí nahoře. Tam ty zápisy proběhnou 12. dubna, tedy zítra. Co se týká dalších informací ještě, tak možná jenom připomenutí, že Těšínské divadlo tady vystoupí s Rychlými šípy v K3 28.4. a v neděli bude mít premiéru zase naše místní divadlo Bobán, které předvede hru Dáma od Maxima. Bude to v neděli 8. května 2022. Ve stejný den také pozvánka ještě na záležitosti týkající se sportu, což bude běh ulice města, který se ale v tomto roce transformuje už na novou záležitost, který bude se nazývat Běh Májovým Bohumínem a mění se také doba, takže kdo jste si zvykli, že se 8. května na náměstí běhalo dopoledne, tak tentokrát bude atletice vyhrazen čas od 18 hodin a proběhnou všechny mládežnické kategorie, tentokrát už bez těch dospělých, takže bude se přímo na náměstí běhat. I z několika spoust, nebo ze spoustou dalších novinek v podvečerních hodinách. Možná ještě také pozvánka na víkendovou házenou nebo páteční a sobotní, protože tady budeme hostit se naše reprezentační dorostence, kteří tady v pátek 15. odehrají v 18 hodin a v sobotu 16. v 11 hodin, dívám se na jednu kalu, se stočkám dobře, přípravné utkání s Rumunskem v naší hale na Bosporu, takže kdo se chce podívat na naše házenkáře, tak má příležitost. Informace ze sociálního odboru, což je podíl nezaměstnanosti, který tady tradičně vždycky překládáme, tentokrát v porovnání k 31.12.2021. V Bohumíně klesla nezaměstnanost se 6,7% na podíl na 6,3%, což představuje asi 824 uchazečů. V rámci ORP je pokles ze 6,5% na 5,6%, v rámci okresu mírný pokles z 8,5% na 8,4% a v rámci České republiky také mírný z 3,5% na 3,4%. Teď bych se asi vrátil s těm informacím o záležitostech spojených s Ukrajinou, protože spoustu určitě i z vás a i diváků to bude zajímat. Myslím si, že vždycky ten nejčastější dotaz, který dostávám, je, kolik Ukrajinců na území města máme. A to já vždycky říkám, že nevím, protože se velmi liší podklady, které vydává ta Národní centrála pro uprchlíky s tím, nebo s Ukrajinci, nebo s počty Ukrajinců, o kterých víme my. Pokud bych to měl odhadovat, pohybuje se zhruba na území Bohumína v tuhle chvíli asi něco kolem 130-150 Ukrajinců. Předpokládám, že to takové číslo bude. Co se týká těch osob, o kterých my víme vše, tak to jsou samozřejmě lidé ubytovaní v našich městských bytech. V tuto chvíli máme obsazených 17 bytů, ve kterých je 45 osob, z toho je 17 dětí. 4 byty momentálně připravujeme, ty budou obsazeny v nejbližších dnech. To bude 13 osob, z toho 7 dětí a
jsou tak ještě další na další dva byty rezervace a jeden tedy zůstává, poslední 0+1 zůstává volný. To znamená, že máme tu kapacitu v podstatě momentálně naplněnou, uvidíme, budeme se radit i s armádou Spásy, které bych tímto způsobem velice rád poděkoval, protože pro nás zajišťuje ten servis spojený s pronajímáním bytu a ukrajinské rodiny jsou u armády Spásy v podnájmu, tak musím armádě Spásy velmi poděkovat za velice vstřícný přístup a pomoc zejména při vybavování bytů a zprostředkovávání ať už práce a dalších náležitostí, které Ukrajinci potom tady, kteří přišli do Bohumína, potřebují. Víme také, že se přihlásili subjekty podnikatelské do ubytovávání Ukrajinců, aby mohli získat následně i finance za to bydlení. Tam se to týká ubytování v domech Čematu, Natágu, Sport na Špici a také ještě v rámci dalších VORP. A víme také už o některých i soukromých ubytovatelích, kteří mají Ukrajince ve svých domovech. Momentálně možná taková informace z těch vyčleněných financí, které jsme tady schvalovali na mimořádném zastupitelstvu, tak například v rámci toho čerpání, v rámci sociálního odboru, zatím jsme se dostali v řádech nevyčerpáno, v řádech desítek tisíc korun, takže opravdu se snažíme postupovat velmi hospodárně a veškerá ta naše momentálně pomoc je už směřována pouze k těm Ukrajincům, kteří tady na území města zůstávají. Dobře víte, že jsme tady měli veliké problémy na nádraží, kdy ti uprchlíci, kteří utíkali před válkou, tak tady trávili několik od desítek minut až po několik hodin v prostředí našeho nádraží. České dráhy nás potom požádali o součinnost, takže jsme v podstatě převzali organizaci k veškeré té pomoci na nádraží a já bych velice rád poděkoval zejména našim strážníkům městské policie a také pracovníkům Českého červeného kříže, Adrii, dobrovolných hasičů, zaměstnancům Českých drah, kdy se to týká zejména těch posunovačů, kteří tam udělali obrovský kus práce při té organizaci na nádraží, členům vojenských aktivních záloh, které tady zasahovali, spolku Alma Mater, samozřejmě spoustě pracovníků i městského úřadu, kteří přidali pomocnou ruku a v podstatě všem lidem, kteří tam na tom nádraží jakýmkoliv způsobem pomáhali a snažili se pomoci lidem, kteří opravdu přijali do Bohu na vyčerpání vysílení a potřebovali pomoci s nasměrováním na vlaky, kterými potom pokračovali v rámci republiky dál. Ty počty byly v těch prvních dnech docela dramatické, kdy v noci to byly stovky lidí, kteří procházeli tím nádražím a s tím každým pozdějším datem přicházeli v horším stavu, ale musím říct, že ta organizace potom už tam fungovala naprosto bezvadně a opravdu klobouk dolů před všemi lidmi, kteří se na tom podíleli. Co se týká těch počtů, tak potom v těch posledních dnech už ty počty slábly natolik, že ve čtvrtek jsme se rozhodli takovéto záchytné centrum uzavřít a v podstatě dneska se už o své klienty starají České dráhy, protože zatím ty počty nejsou momentálně dramatické, jedná se o desítky lidí denně, nikoli už stovky a s tím už si určitě i České dráhy poradí, takže momentálně tu situaci pouze sledujeme. Městská policie přichází v nočních hodinách dělat dohled zejména na ty noční vlaky, které bývají problematické a v případě, že by se ta situace měla nějak dramaticky měnit, tak jsme určitě připraveni znovu do toho jakýmsi způsobem vstoupit. Co se týká lidí, kteří jsou tady u nás na území Bohumína, tak jak už jsem říkal, s pomocí armády Spásy jsou i v městských bytech. Myslím si, že zatím veškerá ta inkluze probíhá naprosto bez nějakých výraznějších problémů a pevně věříme tomu, že zvládneme i ty následné činnosti, jako je třeba zapojení dětí do školního procesu. Ty děti mají 90 dnů na to, aby zahájili povinnou školní docházku, proto jsme také my přikročili k tomu, že jsme v rámci Domu dětí Fontána vytvořili v dopoledních hodinách takovou jakoby si adaptační skupinu, kde se děti mohly scházet společně se svými možná dneska už kamarády z Ukrajiny a s pomocí i rodilé mluvčí z Ukrajiny jsme tam zajišťovali jakýsi takovou vyplnění jejich volného času s tím, aby vnímali i první náznaky češtiny a taky, aby se samozřejmě pokusili zapomenout na ty záležitosti, které se týkaly té jejich strastiplné cesty k nám do Bohumína.
Děti se už pomalu včlenují taky mezi ty české děti, dokonce i navštěvují některé kroužky, ať už sportovní, nebo i ostatní aktivity v rámci domu dětí. Mládeže Fontána, ten počet těch dětí, které tam docházejí, je zhruba 20, ale víme o tom, že další by měli v dalších dnech následovat. A samozřejmě už s nimi tam začínáme pracovat tak, aby věděli, kam je nasměrujeme potom do školy, protože samozřejmě předpokládáme, že nevznikne žádná speciální ukrajinská třída, ale chceme, aby ty děti byly inkludovány do těch tříd mezi české spolužáky. Došlo už také k rozdělení toho, kde první ročník půjde do Skřečoně, druháci budou na základní škole ČSA, kde už zkušenost s tím mají se začleněním prvním. Do třetích tříd půjdou na základní školu Bezručova, do čtvrtých tříd na základní školu Masarykova, tam už také i na Bezručovce, i na Masaryčce mají. Pátá, šestá třída budou na základní škole Beneše, sedmá, osmá také už mají zkušenost v základní škole Masarykově a devátáci případní budou umístěni na základní školu ČSA. Víme také už o tom, že tři středoškolští studenti jsou už byli inkludováni na gymnázium, kde chodí do Kvinty a také tam se, myslím si, že pomaličku daří začleňování. Takže to je asi takových pár základních informací, které by se týkaly těch záležitostí spojených s Ukrajinou. Samozřejmě tu situaci na nádraží budeme dále sledovat a v případě, že se na nás někdo obrací, tak se pokusíme ať už poradit Ukrajincům radou, anebo náš sociální odbor je na to připraven a případně i potom, pokud by chtěli v Bohumíně zůstat, budeme řešit, co s nimi a pevně věřím tomu, že to budou zase plnohodnotní občané našeho města, kteří nám pomůžou i možná třeba pracovně na místech, kde jsme obtížně zháněli zaměstnance v našich místních fabrikách. To asi za mě všechno, děkuji. Děkuji za obsáhlou informaci. Já mám jenom 5 stručných záležitostí. První, už jsem tady hovořil o tom minule, že nám hrozil pokles veřejně prospěšných pracovníků a všichni jsme čekali, jak to dopadne po schválení státního rozpočtu a ukončení provizoria. Provizorium bylo ukončeno, státní rozpočet byl schválen, ale počet veřejně prospěšných pracovníků navýšen nebyl, takže budeme pracovat s 12 veřejně prospěšnými pracovníky, což není povzbudivá zpráva, protože lidé pořád dělají nepořádek a my uklízet musíme. Druhá zpráva je naopak dobrá. Byli jsme na vedení povodí Odry. Pomimo všech ostatních drobných záležitostí spolupráce, tak hlavně ve věci zahájení stavby hráze Pudlov. A ta zpráva je pozitivní, měli by vypisovat výběrové řízení a na podzim by stavba měla začít. Řekli nám i odhadovanou částku, ale tu nebudu před výběrovým řízením prozrazovat, je poměrně vysoká. Ta stavba bude trvat asi 2 roky. A pořád tam jsou problémy s tím stromem. To asi jste viděli předtím i v tiku. Další zpráva se týká areálu FAI, kdy jsme měli jednání s vedením kraje, školy a majetkovým odborem krajského úřadu a Bosporem. Předpokládaný termín převodu celého toho areálu je 31.8., čili my bychom jej od 1.9. převzali. Jedná se i to sportovní záležitosti, i ty záležitosti té ubytovny na Revoluční. A zastupitelstvu to bude předloženo, až budou krajem připraveny všechny podklady v červnu letošního roku. Jestli pan místostarosta hovořil o polovině betonového parkoviště jako o danajském daru, tak věřte, že to nebyl nejhorší danajský dar. A ministerstvo vnitra a zásady na pronájem bytů. Po 2leté pauze, kdy ministerstvo nečinilo žádný krok, tak nás vyzvalo k tomu, abychom my napravili zásady a uvedli je do souladu s zákonem. Požádali jsme o prodloužení termínu, protože se ozvali zrovna v době, kdy jsme měli nejvíc problémů právě tady s ukrajinskou záležitostí. A chtěli jsme do konce června. A oni nám řekli, že ne, do 60 dnů, což asi polovina červnu, se zdůvodněním, že nemůžou do nekonečna čekat, až my provedeme napravu. Ale oni předtím 2 roky nekonali. Takže my v červnu budeme schvalovat úpravu těch zásad ve věci mnoha formálních záležitostí, ale neustoupíme od toho, co pro nás je tady zásadní pro přidělování bytu. A poslední zpráva je dobrá pro vás, pro všechny. 23. 24. 9. schválil pan prezident termín voleb.
To znamená, my budeme příště schvalovat počet členů zastupitelstva pro další období, s tím, že když se nebude schvalovat, tak platí ten stávající počet a nechceme navrhovat žádnou úpravu, protože máme to tady i takto pro 23 zastupitelů připraveno, i když v době covidu jsme seděli různě. Tuším, že ty termíny potom jsou takové, že v červenci se podávají kandidátní listiny, začnou pracovat komise a v září to všechno propukne. Takže to by bylo z mé strany všechno a teď jsme u bodu připomínky členů zastupitelstva města. Pan magistr Mariška. Já jsem měl připravených pár dotazů, ale co se týče jako inkluze tady ukrajinských dětí a to, tak to už informace zazněla od pana místostarosty, za kterou děkuju. Já jsem druhý dotaz, byly protipovodňové hráze v Podlově, taky děkuji, že už je tam konečně posun. Takže z těch zbývajících dotazů. Chtěl jsem se zeptat na ceny tepla pro rok 2022. Zaregistroval jsem, že rada města už nějakou informaci dostala a taky v souvislosti s tím, že tady vlastně máme jako tu tepelnou růru z Dětmarovic, kde se hovořilo o tom, že tato jediná černohledná elektrárna bude pravděpodobně předělána na plyn, nebo by mohla fungovat jako spalovna, tak jsem se teďka chtěl zeptat, jestli jsou nějaké teďka poslední vize, protože selský rozum velí, že když teda jako máme být soběstační tady energeticky, tak pokud tady máme ještě nějaké nevytěžené zásoby černého uhlí, na které teďka zatím ta dětmarovická elektrárna je stavěna, tak jestli se tady v té černouhelné elektrárně bude pokračovat a jaký to potom bude mít vliv tady na ceny tepla minimálně pro občany města Bohumína. Další dotaz bych měl, co se týče jako kvality nebo respektive spíš nekvality dlažby mezi nádražím a hlavní poštou. Já tam na tu hlavní poštu jezdím teďka celkem často a kvitoval jsem, že tam jsou parkoviště, tuším pro 20-minutové parkování, tam smíte zaparkovat, vyřídit si na poště a odjet zpátky. Je to z nějakého kamene, které z dálky připomíná jako žulu, ale když jsem se potom jako podíval, tak na těch, jdeme tomu 100 metrech čtverečních, je opravdu obtížně najít metr čtvereční, který by nebyl buď to popraskaný, nebo rozdrolený, nebo se vyklal. Já jsem tam uvažoval, že tam jeden kámen, jako, který tam byl takový jako v rohu popraskaný, že ho tady přinesu a chtěl jsem se zeptat, co to je, ale rozpadl se mi, takže příště tam musím tak z krabici odbod. Vzhledem k tomu, že celá ta plocha je tam používána i pro parkování, ať už to krátkodobé u nádraží nebo u té pošty, tak prostě ten zvolený materiál je naprosto nevhodný. Prostě vyklá se to, je to rozpraskané a ten kámen se normálně drolí, to je jak z pískovce. Jako to jsem nikde jinde jsem nezažil, co to je za kámen, který by tam měl být. Jako možná by ještě snesl někde na nějaké zahradní chodničky, ale rozhodně ne na ploše, kde jezdí minimálně vozidla do 3,5 tuny. Tak na to bych se chtěl teda zeptat. A další dotaz, nebo spíš jako povzdech, je opakované černé skládky v Pudlově Vrbici. Já jsem se zúčastnil tady úklidové akce pořádané mysliveckým spolkem Pudlov a Vrbice. Nanosili jsme tam z těch různých zákoutí kolem těch močálů vod a hlavně podle těch polních nebo lesních cest, co tam jsou, několik přívěsů nebo několik kontejnerů odpadu. Nafotili jsme to všechno, informovali jsme tady jako pana místostarostu a to proběhlo, jako to lidé děkovali, jako že konečně se tam jako snad bude dát chodit, jako aby se člověk nemusel stydět za okolí. Vydrželo to, myslím, 2 nebo 3 dny. A najednou se tam prostě objevily obrovské haldy starých nárazníků, prostě nějakých zbytků z aut, jako to, a opravdu jako člověka jako v tu chvíli jako popadne marnost a beznaděj. Vím, že myslivci tady žádali o to, aby tam ta lokalita byla znepřístupněná pro průjezd osobními automobily. Z jedné strany je ten příjezd od Heřmanické haldy, tam z toho podjezdu, z druhé strany ovšem je to tady od vypařovačky a opravdu informace o tom, že je to problém, odbor dopravy nedoporučuje tam zákazové značky. Opravdu myslíci by byli rádi, kdyby tam byly nejenom zákazové značky, ale nejlépe i nějaké buď betonové zábrany, nebo ploty, závory, prostě cokoliv, protože to je zoufalství tam jako každý den vidět nové a nové nánosy
odpadku. Já nechápu, jako jak může se někomu vyplatit, naložit bordel, který může jako z velké části tady odevzdat bezplatně ve sběrném dvoře a vysype to prostě do přírody a má z toho dobrý pocit. Jako to. Ale opravdu ta lokalita je, dokud ona bude průjezdná, tak prostě to bude centrem skládek. Jako. Palí se tam neustále, nebo opalují se tam neustále kabely, určitě kradené, někde musí chybět. A prostě je to tam opravdu festival bez naděje. Tak to bych chtěl velmi se přimluvit za to, aby tam opravdu bylo radikální opatření. Myslivci tam nejsou schopni jako dělat 24-hodinové hlídky. I kdyby tam na někoho narazili, tak střílet se nesmí. Takže jenom tam jako někde fotit z uctivé vzdálenosti je to prostě k nevydržení. Děkuju. Děkuju. K těm cenám tepla, ano, jsme dostali informaci za ceny za rok 2021 a ceny o plánovaných cenách, informaci o cenách plánovaných pro rok 2022. Pro nás to je samozřejmě velmi příznivé, protože máme tu koncesní smlouvu s eskalačním vzorcem, který vyplývá z nárostu cen uhlí, vody a elektřiny. Takže jestli teď nepletu, u nás to je v řádu 3% ta změna cen tepla. Samozřejmě i my provozujeme několik plynových kotelen a tam ten nárůst byl vyšší. Oni měli dlouhou dobu nižší cenu než CZT, teď zase mají vyšší. A my máme dobré informace, zítra budeme mít paní ředitelku z SBD, tak tam došlo k vyššímu nárůstu u družstevního tepla, které dodává družstevníkům. Protože ti to mají celé z plynu a jestliže se vysoutěžil plyn o mnoho desítek procent, nebo 100% nahoru, tak samozřejmě to vliv má. A ano, dlouhodobě jednáme s teplárenskou o těch záležitostech. Oni dlouhodobě usilovali o to, aby se změnil eskalační vzorec z uhlí na plyn, protože celá republika, celý ČES chtěl přejít od uhlí na plyn. A jestli teď ta aktuální situace změnila záměry ČES teplárenské, se dozvíme teď kolem 20. března, protože budeme s nimi mít dubna budeme s nimi mít jednání. Říká se i o tom, že by se prodloužila těžba uhlí, otázka je, kolik ho tady je. Ono se dá samozřejmě dovést, že pro Českou republiku odklon od plynu by neměl najednou být, tak je poměrně dramatická záležitost. To se dobře říká pohlavárům z Ameriky a z Evropské unie, když nejsou ze 100% napojení, ale tady jsou na to miliony lidí napojení. A výroba od toho se odvíjí. Třeba problém s živicí mám. Všechno se vyrábí za pomoci plynu, všechny ty tepelné procesy, takže to může být poměrně dramatické. Pro nás je teď dobrá zpráva, že pro letošní rok máme ceny dobré. Zaznamenal jsem v některých městech, je to o 20, o 30, o 50%. Heimstaden zvedal ceny nájmu o 10%. My jsme nezvedali ceny, ale do budoucna samozřejmě nemůžeme nic garantovat. O dlažbě slyším teď také poprvé, takže tam jsou nějaké nedodělky. Tam ta dlažba byla špatně položená, ona byla docela obtížně. Ta dlažba, teda na ní jsme hodně dlouho čekali, protože ten termín na podzim se trošku prodlužoval. To je nějaký křemenec z Číny, který se tady vezl, nebyly kontejnery. A musíme říct, že tam ti dlaždiči si užili, protože každá kostka měla jiný rozměr, takže to vůbec položit bylo složité, ale každopádně je to v nedodělcích a v opravách. Ale to jsem neviděl, teda, že se to drolí, to jsem si teda nevšiml. Takže pokud se drolí, tak se budou muset ty kusy určitě vyměnit, ale je to tam ty reklamace je více věcí. Tam je asi 18 bodů, které se ještě budou dodělávat, takže teď se čekalo, až konečně, bo chvilku je jara, chvilku je zima, tak až to skončí, tak se to určitě bude reklamovat a bude se to opravovat. Tak a černé skládky, poprosím ještě pana Macuru, protože dneska taky s myslivci komunikoval v té záležitosti. Ano, s panem předsedou velkém komunikujeme. Po tom úklidu, které se teda díky spolupráci myslivců, BMSky, našeho odboru životního prostředí, se odvezlo několik tun odpadů.
Pak tam hned vznikla další černá skládka z nějakých autodílů nebo nějakých takových záležitostí, tak jsme zjišťovali, na kterém to je pozemku, je to na pozemku státního pozemkového úřadu, tak jsme si řekli, že prostě my nemůžeme fakt uklidit celý svět a musíme taky vyzývat i ty vlastníky pozemku, byť to oni taky nemůžou, ať si trošku starají. Běží ten proces těch zákazových značek, není to jakoby u ledu, akorát byl problém najít místo, kde je umístit, protože tam není mnoho našich pozemků. Nakonec to vypadá, že bychom to neradě asi umístili hned za odbočením z Ratvenské ulice přímo do celé té lokality, ale musíme to vyjednat s dratovnou a prostě s těmi firmami, které tam jezdí, povodí, tam jezdí, takže je to nějaký proces, který chvilku vyžaduje čas. No a samozřejmě taky jsme žádali městskou policii, aby tam případně zakročila, teď měli spoustu práce s uprchlíky, ale říkali jsme si, že a věřím, že pan ředitel to tady vnímá, že se tomu pověnují a občas musíme někoho chytit. No a jestli tam se podaří dát závory, to nevím, protože jsou to soukromé pozemky zase, takže museli bychom to s nima vyjednat, jestli to je reálné nebo není. Ale určitě to taky cítíme všichni, že nás to štve, že to je pěkná oblast kolem toho hermanického stavu, je to vlastně v tačí oblasti, takže je to takový společný, nekonečný boj. Ale shoduji se, že pocit smaru máme i v mnoha jiných záležitostech, o kterých jsme tady dneska hovořili. Pan Tér, prosím. Dobrý den, já mám taky dotaz. Blíží se takovéto období letní, kdy máme krásné centrum rekreační na Kališoku. Teď jsme investovali nemalé investice do pontonu na Vrbice. Mě by zajímalo, jestli je v plánu taky nějaké sociální zařízení tady v těchto místech Vrbického jezera. A když už tam jsou ty pontony, tak předpokládám, že vodáci budou mít zájem, nebo mají zájem o ty pontony. Jestli se počítá s výstavbou třeba nějakého housebotu nebo něco takového, nebo nějaké, chtěl říct ubytovny, ne ubytovny, ale nějaké budovy, která by zapadla do rázu a která by nejezdila to okolí a kde by si mohli popřípadě odložit nějaké vesty, vesla a podobně. Jestli tohle to je v plánu, to je první. A ten druhý je vzhledem tomu, že jsem na těch sociálních sítích viděl takovou tu kontrolu jednoho kontejneru, kdy byla předvedena ukázka, jak naši občané, ne teda všichni, neumí třídit. Takže bych jednak apeloval na občany, aby opravdu třídili ty kontejnery, ale ta apelace není všechno. Máme nějaké řešení. Viděl jsem, teda nevím, myslím si, že to je ubytovna. Bylo kolem kontejneru spousta pytlů, když jsem šel ráno, když jsem se vracel odpoledne, tak popelnice nebo kontejner byl vysypaný a ty pytle tam zůstaly. Zřejmě majitel si objednal málo nádob. Jestli tohle to je nějak v řešení, že by se nějaké ty kontejnery nebo tlačilo se na ty majitele, jestli takhle bude jízdit okolí, jestli nějaké sankce nebudou. Děkuji. Tak první záležitosti, myslím si, že za Vrbickou hrází nelze nic stavět, protože je to za protipovodňovou hrází, čili z hlediska územního plánu tam není možné nic udělat. My plánujeme nějakou, teď nechci říct unimobuňku, protože jsem viděl nějaké návrhy a není to běžná unimobuňka, kterou by tam měli ti, kteří budou provozovat pro nás ta mola, tu půjčovnu. A toalety tam byly a budou určitě v potřebném počtu, ale jsou to... No. My jinak chystáme samozřejmě na Kališoku pro rozvoj rekreace budovu. Potřebujeme tam kanalizaci přivést, měly by tam být potom sprchy, šatny. Takže teď v tuto chvíli, jestli mě chce pan místostarosta doplnit, Jestli můžu, tak ano. Ti vodáci, kteří tam organizují ty dračí lodě, ty závody dračí lodi, tak oni chtěli vedle našich cykloboxů postavit loďobox. Naši úředníci řekli, že to není možné, že cykloboxy tam můžou být, ale loďobox tam být nemůže. Takže musí, až bude
probíhá proces změny územního plánu, tak se ta oblast díky tomu, že skončil dobývací prostor, tak se dostane do oblasti spíš rekreační, takže tam se to asi umožní časem. Ale co vím, tak oni přišli s myšlenkou právě ti lidé z té Ostravy, kteří ty dračí lodě tam provozují, že by zvažují teda postavení houseboatu, či v podstatě zase nějaké plovoucí zařízení vedle toho našeho mola někde, ale je to úplně v plenkách. Takže nevím, jak se k tomu postaví náš stavební úřad, jestli to je možné nebo není možné. Předpokládám, že když plovoucí mola šli, tak by mohlo jít i toto. Ale samozřejmě cílový stav je nějakým způsobem řešit na Vrbickém hřišti to sociální zázemí, které víme, že je ve špatném stavu, tak ho chceme nechat nějakým způsobem dožít a připravovat výstavbu sociálního zázemí v rozsahu podobně, jako se chystá na Kališoku. Tak. A ještě třeba dodat, že na vodní ploše tu máme také pronajatou za tím účelem, co tam máme, takže i to by se muselo dořešit potom. Tak prosím ještě doplňující dotaz ještě nebo tady k tomuto. Vzhledem tomu, že teď tam ty toalety nejsou na Vrbici, tak stejný problém vidím třeba v parku Bezruče, protože už před 3 týdny bylo takové období, kdy maminky s dětmi vyrazily do parku a viděl jsem tam jednu maminku, jak táhla jedno dítě z kolotoče, protože to druhé chtělo jít na WC a první veřejné WC je vlastně na bazéně, dalo by se použít. Takže takové nepříjemné, bral jsem to z hlediska té matky, že musí odtáhnout jedno dítě z kolotoče, protože to druhé chce a to momentálně nechce. A až se vrátí, tak může se stát, že to druhé bude chtít a to první zase bude brečet, že se chce houpat a podobně. Jestli by nebylo možné zřídit prostě nějakou službu, že když bude hezky, že by se otevřely ty WC. Ten takový námět možná, ne dotaz. Já poprosím o informaci, jak to je kolegy z Bosporu. Dobré odpoledne všem. Tak mimo jiné ode dneška je veřejné WC zavřeno. Ode dneška je veřejné WC otevřeno a samozřejmě záviselo to na počasí, na mraze, protože se tam musí pustit voda a také na nasmlouvaných personálních, no, je to také personální záležitost, takže ode dneška všechno funguje, snad bude pěkně a lidé budou moci využívat. Či ten termín je každoročně nějak stanoven i z hlediska náboru těch lidí a tak dále, a že jednou je pěkně v začátkem března, tak teď zase třeba nebylo pěkně. To jsme tady jednou schytali, že v lednu bylo nádherně, tady v této místnosti to bylo při projednávání toho posledního strategického plánu a tak cyklisti vyjeli, no a tam byl ještě štěrk, že? Ale v únoru zase byl mráz, takže to prostě jsou věci, které je třeba naplánovat nějak a pak bohužel to někomu zrovna nevyjde. No. Horší problém ale než to, tam určitě toalety budou, tak horší problém samozřejmě jsou ty odpady, máte naprostou pravdu. Někdy nevyvážíme ty pytle, které tam jsou, abychom toho vlastníka přinutili a ukázali mu, že má málo objednaného odpadu. Je to složitý problém. Protože nejenom ti soukromí vlastníci, ale i město, i SBD si objednalo 2/3 objemu, který mělo objednáno v loňském roce. Ale pouhou změnou zákona, změnou vyhlášky, změnou systému nedošlo ze dne na den k změně chování lidí. Takže ukázalo se, že samozřejmě, kdyby třídili, tak můžou ještě méně objednat. A dokud nebudou třídit, tak bude třeba tlačit je spíše k příobjednání. A odpady jsou drahé. Jo. Ale asi myslím, že jsme si všichni vědomi toho, že tohle je věc dlouhodobé výchovy, že je třeba i na školách to provádět, protože oni pak třeba vedou ty rodiče k třídění. Co já pamatuju, kdysi nebyly žádné separační kontejnery před 25 lety, vůbec se neseparo, všechno se vozilo na skládky, pravda nebyly plasty v takovém rozsahu, jaké jsou, takže všechno se to mění, ten systém a to ještě Česká republika je v třídění ve srovnání s jinými zeměmi celkem na špičce. Tak já věřím, že to postupně zvládneme. Myslím si, že ve spolupráci s BM servisem a odborem životního prostředí se snažíme o nějaká opatření, o nějaké mimořádné svozy, které nejsou výchovné, ale ti, kteří řádně třídí, si nezaslouží, aby tam byl nepořádek, kteří dělají ti, co netřídí, tak se to počítám do nějaké doby utřepe a na ty soukromé vlastníky, zejména ty ubytovny na 9. května a na Dražní, kde je ten největší problém, tak budeme tlačit.
a budeme informovat i příště, co se v té věci udělalo. Díky za upozornění, protože to je věc, která nás trápí. I proto jsme to tam ukazovali, že to lze. Tak další dotazy v tuto chvíli nevidím. Dneska jsme to trošku protáhli, ale odhadoval jsem 2 hodiny, že to budou s tím územním plánem. Poprosím nyní návrhovou komisi o shrnutí usnesení. Zastupitelstvo města po projednání materiál číslo 3 bere na vědomí a všechny ostatní materiály schválilo dle předložených návrhů. Ano, děkuji, to je přesně v souladu s naším jednacím řádem. Myslím, že... Tam došlo k úpravě, ale... Ano, předloženou návrhu. U dotace na hokej. Ano. Děkuji za upozornění. Určitě to v usnesení takto budem. Tak nikdo další nic v tuto chvíli. Tak vám všem děkuji za to, že jste vydrželi celou, bez přestávky, celé jednání zastupitelstva. Měli jsme toho dneska opravdu hodně. V červnu předpokládám, pokud se nestane nic mimořádného, tak se sejdeme na dalším řádném zastupitelstvu, po kterém by zase následoval výjezd po městě, kde bychom zhlédli ty akce, které probíhají. Děkuji vám všem za účast a přeju hezký zbytek dne.